Vítejte u 20. epizody podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a vítám u nás ve studii i mého dnešního hosta. Tím je Adam Šoukal, aktuálně majitel platební instituce Roger, faktoringové peer-to-peer platformy, která malým a středním podnikům zkracuje splatnost faktur tím, že je nabízí soukromým investorům. Adame, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že jste přijal naše pozvání popovídat si u našich mikrofonů. A já se všech hostů na začátku ptám na stejnou otázku. A to je, jakým způsobem se dostali do financí. Protože nevždy je to dětský sen stát se finančníkem nebo vytvořit nějaký nový startup fintechový. Tak jak to bylo u vás? Byl to váš dětský sen? No, nebyl. Já jsem jako dítě chtěl závodně lyžovat. No, a jsem vlastně závodně lyžoval. Takže jsme všichni chtěli být jak Herman Mayer. No a naštěstí se mi to nepovedlo, takže mám obě kolena a lyžuji rekreačně teď. Naštěstí? Které by to nebylo lepší? No, já myslím, že ta sportovní kariéra je u lyžařů hrozně krátká, velmi nebezpečná. Myslím si, že je to jako pěkný rekreační sport, ale ti závodníci to mají skutečně těžký. No a jaká byla teda ta vaše cesta do toho finančního světa? No, mě od začátku, od malička asi docela šla matematika. Já jsem vlastně studoval v Brně na Jarošce. Tam jsem studoval nějaký matematický třídě, kam mi vlastně vzali potom, co jsem někde v páté třídě šel na nějakou matematickou olympiádu, tam jsem se nějak umístil, tak mě pozvali, tak jsem šel do nějaký přípravky, pak jsem udělal vlastně zkoušky na to 8letý gymnázium. No a první 4 roky jsem byl na té matematické větvi a potom jsem šel na tu všeobecnou, protože už jsem zjistil, že si s těma spolužákama nemám vlastně moc o čem povídat. Oni pořád hráli magicy a mě už jako trochu začínali zajímat třeba holky a kola a tak, tak jsem šel na tu všeobecnou větev. Nicméně ta matematika mi nějak zůstala, takže jsem potom studoval ještě nějaký ekonomický seminář a to všechno vlastně vyústilo v to, že jsem šel potom na ekonomku v Brně, na Mendlovku. A přemýšlel jste jít nad nějakou jinou možností, nebo ekonomka byla jako první volba? Ne, nebylo to tak. Já vlastně jsem se přes percentil nedostal na práva, za což jsem taky strašně rád, protože ta právničina je hrozně těžká a myslím si, že je to něco, co by mi úplně nesedělo, pasuje to k mému profilu. A proč jste chtěl být právník? Já jsem si tak nějak myslel, že je to jako cool a že právníci se mají dobře, tak jsem vlastně šel na ty práva a měl jsem takový jako záměr, teda, že budu studovat práva i ekonomku. A tím, že jsem se na ty práva nedostal, tak jsem studoval jenom ekonomku. A rodiče vás v tomhle nějak jako ovlivňovali? Nebo je jeden z nich třeba ekonom nebo právník, nebo úplně mimo? Ne, úplně mimo. Oba jsou vlastně inženýři, dělají ve stavebnictví ve velkých firmách, takže nemáme spolu jakoby společný pracovní téma, což si myslím, že je hrozně fajn. Tam jste se neviděl? Ne, vůbec ne. Vůbec nejste ne. Technický typ? To si myslím, že jsem, ale zase, když jakoby vidíte, co to všechno obnáší, tak někdy na některé věci je dobrý být trošku jako naivní a neznat úplně ten detail. A vlastně to vám dodá i trochu kuráže, odvahy. Takže si myslím, že se možná mě to jako nepřipadalo nějak přitažlivý to industrie. Takže jste se přihlásil teda na Mendelovu univerzitu na ekonomii. Tam jste začínal teda v roce 2005. Je tak, no. A úspěšně jste teda dokončil v roce 2010, takže jste inženýr ekonomie. Jo. Je to tak. Vlastně na tu Mendelovku jsem šel hlavně kvůli tomu, že oni měli měli anglickou větev, jakoby celý ten program jste mohl studovat v angličtině a vlastně z něho bylo strašně jednoduchý vycestovat, takže já jsem studoval v Madridu, naučil jsem se u toho španělsky a studoval jsem tam na Polytechnice v Madridu, takže to bylo super zkušenost. Měl jsem jakoby vlastně ve druháku už nějak takovou možnost se podívat ven a říct si, jakože to tady vlastně neděláme vůbec špatně, že jsem se toho už vlastně spoustu naučil a že to, co oni se učí ve čtvrťáku, tak já už vlastně z toho druháku umím. A některé věci samozřejmě tam byly složitější a bylo to těžké a bylo to celý vlastně napůl ve španělštině, napůl v angličtině. Já jsem španělsky moc neuměl, když jsem tam jel, to bylo trošku handicap, ale nějak jsem to dohnal a potom vlastně Mendlovka měla nějaký double degree na masterovi a to měli s holandskou univerzitou, tak Dronten, takže tam jsem vlastně taky získal jeden inženýrský titul a čtvrták jsem studoval tam a páťák v Čechách.
měli spolu nějakou dohodu. A to bylo strašně super v tom, že jako teoretická stránka té výuky nebyla nějak jakoby moc na výši. To si myslím, že ty české univerzity jakoby to mají líp propracovaný, ale co fungovalo perfektně v tom Holandsku, tak my jsme tam měli spoustu praxe. My jsme prostě každý týden byli v nějaký firmě a bavili jsme se vlastně o tom, co se učíme. A to mi hrozně otevřelo oči, že vlastně některé ty věci, které se učím, skutečně fungují a že ty lidi to uplatňují v oboru. Protože si pamatuju vlastně před bakalářskými státnicemi, jak jsem cítil takovou frustraci z toho, že nevím, jestli mi ty věci k něčemu budou a jestli se to vlastně neučím zbytečně. A tam se mi to trošku pospojovalo. Zjistil jsem, že to vlastně není úplně zbytečný. Měli jsme tam perfektní stáž všichni, aby jsme vlastně dostali to degree, tak jsme museli být, myslím, 3 nebo 6 měsíců, si se nepamatuju, na nějaký stáži, tak já jsem byl v nějaký HR kanceláři v Bruselu, která to byl vlastně headhuntři mezinárodní. A takže jsem potkal spoustu jakoby zajímavých lidí a byla to pro mě velká zkušenost. No. A takhle to měli všichni z té vaší třídy? No bylo nás tam... Bylo jste měl štěstí, že? Ne, tak my jsme tu školu tak nějak studovali s jedním kamarádem, vlastně s mým nejlepším kamarádem, nebo s jedním z nejlepších kamarádů a potom se k nám připojili ještě nějaký další lidi a teď tam máme vlastně skvělou partu, asi 6 lidí, vlastně jedna Slovenka, jeden Francouz a 4 Češi, který se pořád stýkáme a jsme velký kamarádi, on je kmotr mýho dítěte a máme jako velmi, velmi dobrý vztahy, takže jakoby jednak to studium bylo super po nějaký rovině jako přípravy na profesní život, ale také potom, že jsem tam našel spoustu kontaktů a tím, že ta univerzita v Drontenu jako nebyla super kvalitní, co se týče výuky, ale byla velmi dobrá v tom, že tam byli lidi z celého světa. A teď, když potřebuju prostě vědět, co se v Itálii děje s tou elektronickou fakturací, tak můžu někomu napsat prostě na Facebook, na LinkedIn a on mi do hodiny odpoví a zeptá se mě, jak se u toho mám. Je to docela příjemný. Takže myslím si, že tohleto schéma dneska v Evropě by vlastně skoro mělo být pro některé obory samozřejmě povinností, že vám skoro neměli dát titul bez toho, aniž byste strávil nějakou dobu někde v zahraničí, na jiné univerzitě a třeba i na zahraniční stáži. Si myslím, že u těch financí je to jako fakt dobrý si vyzkoušet. To zní, že vám ta vysoká škola poměrně hodně pomohla. No tak já jsem vždycky takový, že se s toho jako snažím vymačkat hodně. Jo? Takže myslím si, že mi to dalo jako dobrou přípravu. Oni jako hodně v Brně, nebo ta hnojárna je taková často, jakoby, nemá úplně dobrý renomé, ale já si myslím, že kor teď třeba paní Nerudová je úplně jakoby super člověk na správném místě a jsem hrozně rád, že je rektorkou univerzity. A i tu Mendlovku mám rád, podle mě připravila dobře na můj profesní život. A byl jste po celou dobu toho studia pilný student? My jsme tady měli samozřejmě spoustu hostů, kteří pak to dotáhli v profesním žebříčku hodně vysoko, ale tomu studiu třeba úplně nedávali. Tak... No, to je přesně můj případ. Já jsem jako dělal nutný minimum. Jako často mě to třeba vadí teď, jo, že kdybych prostě, když jsme měli předmět obchodní právo, tak kdybych jako to fakt přečetl víckrát než jenom tu noc před tou zkouškou, tak by mě to často ušetřilo nějakou chvíli. Ale dělal jsem nutný minimum, já jsem vlastně po celou dobu univerzity už měl nějaký stáže, brigády, třeba jsem založil tehdy jeden z prvních e-shopů na kola, nejlevnější kola.cz. Teďka jako v rámci vlastně nějaké brigády, že jsem pro někoho jako dělal v bike shopu, tak mi přišlo, že ty internety teda budou jako fungovat, že tam budeme prodávat kola, tak ten majitel říkal, tak si tam prodávej klidně. Na chvilku jsme byli vlastně jeden z největších bike shopů, tak pořád jsem něco dělal u toho, ale myslím si, že ta univerzita byla i dobrá kotva, jo, že mě to naučilo nějaký disciplíně a že jsem prostě dodělal. Měl jste to v sobě od malička, tady jako tu podnikavost, nebo se to u vás objevilo až jako třeba v pozdějším věku? No, já nevím, jestli ta podnikavost, nebo je ta správná definice. Jo? Já třeba v tom e-shopu na ty kola jsem si nevzal žádný podíl a dělal jsem to úplně jako bezelstně, že mi to prostě přišlo, jako, že je to správná věc, že to takhle má být. Takže nevím, jestli ta podnikavost ve smyslu toho, že bych chtěl nějak na tom hodně jako hned zbohatnout, ale spíš mě baví dělat projekty. Mě strašně baví, když vidím, že ty věci se stávají, že prostě to má impact. Tak to mě asi žene. No a to mě hnalo od malička, to si myslím, že jo. A když třeba dneska byste nabíral, protože jste majitelem firmy, tak když dneska byste nabíral nějaké zaměstnance, tak je pro vás vysoká škola nějaké jako kritérium pro to, proč přijmout někoho? Zrovna teďka nedávno jsem to řešil. Myslím si,
že to do jisté míry kritérium je. Ale jakoby záleží na tom kontextu. Vysoká škola často nevypovídá úplně jakoby o moc věcech, kromě toho, že ten člověk má vůli do ní chodit a připravit se na ty předměty. A že prostě, když je potřeba, tak zabere a udělá to. Jo, a tak možná kvůli tomu je to pro mě kritérium. Víš, ne, jakoby, jestli je bakalář, je mi to fuk. Ale mě jakoby zajímá to momentum, jako proč tam nešel, anebo proč z ní třeba odešel. Jo, a přijde mi úplně v pohodě odpověď, jakoby já jsem chodil do školy a pak jsem měl super práci, která mě vlastně strašně vzdělávala a přišel jsem na to, že práce mi dává mnohem víc než ta škola a přestalo to pro mě být důležitý. Tak to mi přijde jako fair enough, ale odešel jsem měsíc před státnicema, protože už mě to nebavilo, tak tam mám, jakoby, tam mám zdvižnej prst a velký vykřičník takový, to pro mě jakoby není dobrý signál. No a vy, jak jste teda dokončil tu Mendelovu univerzitu, tak jste šel pracovat do jedné z firem Velké čtyřky, do PwC, PricewaterhouseCoopers. To bylo právě v roce 2010. Proč zrovna tam? No, ono to vlastně bylo takový jako trochu turbulentní, protože já jsem vlastně skončil tu stáž v Bruselu. Oni měli českou pobočku tady v Praze, takže jsem tak nějak jakoby tak pozvolna rovnou přemigroval do té Prahy. Akorát ta síť těch headhunterů začala mít nějaký trable. A tak jsem si říkal, že to jakoby není dobrý, protože oni se jakoby víc handrkovali mezi sebou klienty, než aby jako dělali ten biznis. A oni dělali, teda pardon, PVCčko dělalo výběrový řízení, myslím na Mendlovce, tak já jsem se tam přihlásil, říkal jsem si Velká čtyřka, jakoby to je prostě dobrý základ do CVčka. Tak jsem tam prošel na nějaký auditora a na konci, když mi teda jakoby říkali, že by mě vzal jako auditora, tak já jsem říkal, že nechci dělat auditora, že prostě to není pro mě. Jakože bych to bral jako dobrou průpravu, ale vím, že by mě to nebavilo. A chtěl jsem jít do advisory, no a protože jsem byl tehdy jakoby na jejich poměry dost drzej na to, že jsem jim odbídl ten job. A tehdy to teda bylo ještě trošku jinak než teď. Jo. Mi přijde, že ta Velká čtyřka trošku ztrácí prestiž. Tehdy se tam hlásilo hodně lidí, teď oni mají jakoby trošku problém s tím recruitmentem. Tak mě dali do takového exponovaného oddělení, do restructuringu, vlastně k Petrovi Smutnému, což je podle mě, nebo podle, nejenom podle mě, ale podle trhu jeden z nejzkušenějších lidí tady, který dělal Novou huť, nebo Bohemia Crystallex, Tatrovku a spoustu dalších velkých projektů. A přemýšlel jste i třeba nad nějakou jinou firmou? Že byste šel někam jinam? No, dělal jste si nějakou analýzu trhu, jaký jsou možnosti, co by pro vás bylo nejlepší? Byl jste i na nějakých jiných třeba pohovorech, nebo to prostě bylo tak to jako přišlo a tak jste to vzal? Já si myslím, že se mi tam jako ještě něco jiného myhlo, ale teďka už se jako nespomenu. Já si myslím, že jsem ještě jako dával přihlášku do BCG možná, ale tam my, z nějakého důvodu jsme se jako, myslím si, že mě nevybrali, nebo mi to nepřišlo nějak jakoby zajímavý. A ve chvíli, kdy vlastně jsem se dostal do toho restructuringu, tak mi to přišlo, že to super job, protože Petr Smutný jako je fakt kapacita a ten tým je velmi jakoby horizontální ve smyslu, že tam jako není velká manažerská struktura, že se dostanete do styku s ním a říkal jsem si, tak od tohohle člověka jsem schopen se hodně naučit a už to pro mě bylo jako uzavřený to výběrové řízení. A vy jste zmiňoval, že je to dobrý bod v CVčku začít tady v té společnosti a věděl jste vůbec třeba v průběhu té vysoké školy nebo na konci, co chcete konkrétně dělat? Myslím si, že jsem to nevěděl. Neměl jsem úplně jasnou představu. Jenom tak jako úplně matně si vybavuju, že když jsme se učili někde nějaký finance, tak jsem si říkal, teď ten factoring, teď to je strašně super, teď to skoro nikdo tady nepoužívá, ale to je docela funkční věc a vrtalo mi hlavou, proč to jako nefunguje. Jo, to si pamatuju jenom tak jako takový jak jako záblesk v dálce, ale ne, nevěděl jsem. Neměl jsem to úplně rozhodnutý. Mm-hmm. Můžou tady být lidi, kteří, nebo můžou nás poslouchat lidé, kteří neví, co to je Velká čtyřka, nebo neví, co dělá společnost PwC, tak můžete nějak v krátkosti třeba popsat, co to je za firmu a co dělá? Jo, tak Velká čtyřka vlastně je označení pro čtyři největší auditorský a poradenský společnosti. A jich bylo pět, že původně? Bylo a některá sfouzovala, myslím, že Deloitte sfouzovali. Já mám pocit, že si jedna z nich neskrachovala. Jo, na Enronu. Ale nevím. A teď každá z nich má tři větve.
má tu auditní větev, kde vlastně kontrolují výkazy společností, jestli sedí se skutečností, a což je vlastně potřeba pro to, aby firmy mohly jako být na burze a ty údaje o nich byly pravdivý, tak je potřeba to zkontrolovat. Potom mají druhou větev, to je většinou tax and legal, kdy vlastně řeší to, jestli ty firmy mají správně nastavené daně a právní procesy a jestli se řídí jako správným lokálním právem. A potom ta třetí větev je advisory, poradenství, a ta je rozdělena do několika vlastně sektorů většinou. Jednak oni tam mají vlastně takovou jako horizontální vertikální matici, kde jednak to poradenství, oni se specializují na různý kanály, ať už to třeba automotive, já nevím, public nebo healthcare, tak v každém jsou vlastně nějaký odborníci, a potom k tomu je nějaká jakoby horizontální rovina, kdy oni ještě mají různý oddělení, a jedno oddělení dělá třeba M&A, evaluace, druhý oddělení dělá třeba restructuring, takže když firma má trouble nebo se potřebuje nějak jako rozdělit nebo sfuzovat, tak prostě řešej tohle. Potom jsou tam nějaké další oddělení třeba, které optimalizují procesy. A právě proto, abyste optimalizoval procesy v automotive, tak musíte mít odborníka na automotive, jo? Nemůžete se tam přijít učit. Takže myslím si, že tyhle ty firmy mají velkou znalost a jako přijde mi to jako dobrý základ. No. A která z těch větví vlastně je pro ně stěžejní? Protože říká se, že jsou to auditorské firmy, jo, především. To je strašně dobrá otázka tohle, a začíná to být problematický. Jo, protože teď nevím, úplně si to správně pamatuju, a na kterém to bylo trhu, ale teď jsem byl v Londýně, tak jsem si tam četl nějaký noviny. Oni říkali, že 2/3 celkových příjem těch firm už je advisory. Mm-hmm. Jo, nebo non-audit services, takže prostě neauditorské služby. A že žádají ty firmy, aby se rozdělili, a to oni už třeba teďka jakoby jsou rozdělený, že jsou to 3 právní entity nebo třeba 2, aby ty auditoři byli oddělení od těch poradců. Právě kvůli caseům, který jste zmínil, jak ten Enron a tak. A teďka myslím si, že to jsou nějaké evropské orgány, které je žádají o to, aby se ještě přísněji rozdělili, aby vlastně tam nemohl vznikat tlak ze strany těch poradců, že jim poradí nějakou, já nevím, daňovou strukturu nebo nějakou optimalizaci, a budou tlačení ty auditoři, aby to podepsali, že je to v pořádku. Jo, takže to, co říkáte, je problematický. A další věc je ta, že ten audit se stává komoditou. Tam není velká přidaná hodnota, prostě mnohem rychleji, než parta kluků po škole spočítá jogurty, prostě pípací čárkový kód. A ta přidaná hodnota toho auditu si myslím, že jakoby je nezachrání, takže oni logicky dělají víc poradenství. Myslím si, že nemají lehkou pozici teďka na trhu. A ono se může stát potom, že třeba všechny ty 3 větve dělají pro jednu firmu, že jedný firmě zároveň, nebo snaží se to mít jako oddělený? Ne, tohle se neděje vlastně. Myslím si, že tam je nějaký základní, ono už je teda pár let, jo, co tam nejsem, ale že je tam nějaký základní zákon, že když máte auditního klienta, tak pro něj nesmíte dělat poradenství. Jo, ale na druhou stranu, furt to jsou ty samý lidi, oni prostě migrují mezi tou velkou čtyřkou, takže ten, kdo dělal, já nevím, auditora tamhle v Deloitte, tak toho bude dělat za chvíli v PwCčku, prostě ten trh je relativně malý. A my jsme tady měli Pavla Řeháka, který začínal jako mladý kluk v poradenské společnosti McKinsey, která vlastně dělá poradenství právě pro velké firmy, tak McKinsey jako taková je pak v podstatě konkurencí té jedné větve toho PwCčka, nebo je to trošku odlišný biznis? No, já si myslím, že velká čtyřka bych jako tak chtěla asi říct, že jsou konkurencí McKinsey, ale McKinsey si myslím, že dělají víc jakoby strategické poradenství, takový víc high level. A ta velká čtyřka je spíš o to, že si prostě vyhrne rukávy a jde té firmě pomoct něco naimplementovat, nějakou změnu. Takže to jsou různý poradenské servisy a každý z nich je dobrý trochu v něčem jiném. No a co vy jste tam teda měl na starosti? Vy jste tam byl rok a půl v té společnosti, tak co jste, když jste tam nastoupil, pamatujete si nějaký projekt třeba, na který vás hodili? Jo, pamatuju se. Řešili jsme pro jednoho výrobce alkoholu v Čechách, jsme řešili optimalizaci pracovního kapitálu.
A to vlastně byl můj první projekt, kde jsem se jako setkal s tím, co vlastně firma může vykouzlit s tím, když správně pracuje s pracovním kapitálem. Pracovní kapitál se sestává se tří věcí, že z pohledávek, který jsou nezaplacený, který na který čeká, z inventáře, který prostě sedí na tom skladě, to jsou peníze, a potom se závazků, který vlastně je má zaplatit někdy v budoucnu. A když prostě si s těmadle třema elementama toho pracovního kapitálu správně pohrajete, tak jste schopni z té firmě uvolnit strašně moc peněz. Že jo? A peníze prostě stojí peníze. Takže to byl projekt vlastně ve velké skupině, který řešilo PVCčko, a celá ta skupina řešila prostě cash release z working capital. Takže jak vytáhnout peníze z pracovního kapitálu, aby se snížily sklady, aby prostě tam nebylo tolik peněz v pohledávkách, aby se optimalizovalo to, jak se platí vlastně závazky. A byl to strašně zajímavý projekt, super úspěšný. Myslím si, že ten vlastně náš tým, který to dělal, tak potom tohle to dělal i v jiných zemích, protože jsme prostě tady v Čechách ukázali, že jsme to fakt jako udělali dobře. A to byl perfektní projekt. A to bylo ještě vlastně, když jsem tam byl jako stážista. A tak to mě jenom utvrdilo v tom, že tam jako chci bejt, že prostě ty lidi jsou dobrý. A to ta firma si nezvládla jako zanalyzovat sama? Nemá to mít na starosti třeba nějaký ten provozní ředitel zároveň s finančním ředitelem, nebo nevím, že si musí jako najmout mezinárodní společnost na to? To je taky jako strašně dobrá otázka, ale když dělá ten, tomu se říká business as usual, tak prostě řešíte ty věci, které máte jako business as usual. A je to o tom, že tam potřebujete dostat do té firmy někoho, kdo není zahlcený tou operativou a má nějaký best practices. My jsme tam vlastně měli jako manažer toho týmu, myslím, že byl, teď nevím, z ex-BCG, prostě z nějaké Roland Berger, tak pardon, BCG Roland Berger McKenzie, tak on byl jeden z těch jakoby víc strategičtějších poradenek a šel do PVCčka, a ten nám vedl ten tým a ten měl perfektně nastudovaný prostě všechny ty procesy, jakoby, co se týče optimalizace pracovního kapitálu. Takže přišel tam a říkal, podívejte, tady v tomhle industry ta best practice, to, jak se to dělá nejlíp, je tahle. Jo, mělo by to fungovat takhle, je potřeba ve výrobě změnit tyhle ty věci, viděl jsem to tady, jo, udělali jsme to tady jinde, a tohle si myslím, že je jako velká přidaná hodnota, protože když něco jako sám vymýšlíte, tak to strašně bolí, je to takový to hit and miss, ale když tam přijde někdo a řekne, jo jasně, tohle jsem viděl, vyřešili jsme to takhle, je to super, protože to jde, tak tohle má přidanou hodnotu. A tohle ten finanční ředitel jako sám prostě nedokáže nastudovat, on na to nemá prostoru, nemá tu best practice jakoby ze šesti jiných firem. Jo, to, na to si myslím, že ty poradenky jsou dobrý. Kolik to stojí taková služba? No na to jsem byl moc juniorní, abych jakoby to věděl, ale ty servisy jsou určitě drahý. My jsme byli placení stejně jak právníci prostě, takže... A myslíš si, že jsou jako třeba předražený ty služby těch firem, protože je to třeba velká čtyřka? No, myslím, že už ne. My normálně třeba jako fintech startup teďka kupujeme servisy od velké čtyřky. Mm-hmm. Nebo jsme kupovali hodně, teď kupujeme míň. K tomu se možná dostaneme proč, ale nemyslím si, že je to jako ustřelený. Dřív bývaly drahý, a teď si myslím, že ta konkurence je donutila i k tomu, že ty ceny jsou nižší. Spíš než, že by to bylo drahý, tak prostě oni na tom stráví toho času strašně moc. Takže to potom vypočítají v podstatě na tu hodinovku. Když jste pracoval na tom projektu prvním třeba, nebo když jste tam začínal, věděl jste, co máte dělat? Pomohla vám třeba škola k tomu, co máte dělat? Nebo já si jako nedokážu, protože nemám tu zkušenost osobně, dokážu si představit, že přijdu teda do té práce a teď mě řeknou, hele, udělej toto, a řeknu, tyjo, to jsem nikdy v životě neviděl a nedělal, a budu lítat jako po té firmě a hledat někoho, kdo mě to, nebo jak funguje tady to, abyste se jako dostal do toho, co máte dělat? No, já jsem jako měl štěstí na šéfy. Jo, to si myslím, že je jako velký základ. A oni byli dobrý v tom, že jako mě nechali úplně plácat. Oni mi prostě řekli, hele, na tom prvním projektu hnedka mi řekli, prostě budeš mi na starosti všechny data, cokoliv pozbíráme, tak ty se postaráš o to, aby to bylo správně uložený, zaarchivovaný, aby jsme z toho mohli čerpat, a budeš to analyzovat. Prostě kolik je čeho na skladu,
co je, jak je tam dlouho, co by se mělo vyhodit. A mě to chroupání těch dat jako v Excelu docela bavilo. A ještě jsme tam měli nějaký cool školení, takže jsem si užíval všechny nový objevené funkcionality. A strávil jsem tím jako spoustu času a strašně mě to bavilo analyzovat. A dokonce jsem jako přišel na pár závěrů, které byly jak hodnotný. Takže když jsem to potom jako viděl na té prezentaci pro ten board, tak jsem byl samozřejmě pyšnej, že úplně jako zelený, vlastně ještě jsem neměl titul, tak už jsem jako vypočítal něco, co znamenalo jakou sporu a nemělo nějaký efekt. No. A kolik lidí na tom pracuje třeba na takovém projektu? Jak jsou velký ty týmy? Tam byly vlastně čtyři a zaštiťoval se samozřejmě partner jako Petr Smutný. No. Jako čtyři týmy nebo čtyři lidi? Čtyři lidi jsme byli na Working Capital pro jeden alkoholový brand tady v Čechách. No. Takže každý pak dostal v podstatě nějakou část vlastně té práce a dohromady. Někdo se víc věnoval třeba výrobě, někdo se víc věnoval tím jakoby datům a někdo se třeba víc věnoval jakoby konzultacím z managementu a tyhle ty jakoby tři lidi se poskládali. Vedl to nějaký manažer, který říkal, hele, teď je potřeba udělat tohle, teď je potřeba mluvit se CFO tady o tomhle. Ty pojedeš tamhle do té výroby a zanalyzuješ to, jak dlouho jim trvá přenastavit tu linku. A tohle trvalo, myslím si, že dvakrát tři týdny. Jako tohle rozdělení do takových dvou bloků, v jednom jako jsme to analyzovali, v druhém jsme už řešili nějaké řešení a vlastně jsme hledali quick wins. Jakoby. Tam se udělá taková matice, co je jako nejmenší snaha a bude mít největší efekt. Takže to jsme jim potom se snažili říct, hele, tohle udělejte, protože bude mít největší efekt a nebude vás to stát za žádný úsilí. Jak to bylo finančně zajímavý dělat pro PwC? Ptám se upřesním, proč se na to ptám, protože Pavel Řehák právě říkal, když dělal v tom McKinsey, taky samozřejmě začínal v 99. roce, mohlo to být trošku jinak, že v podstatě pracoval od rána do večera a říkal upřímně, že si v podstatě ta firma kupuje v podstatě toho člověka, jeho osobní život a opravdu ta práce jako velmi intenzivní, ale platí poměrně jako slušný peníze. Jak to bylo třeba v tom PwCčku u vás? Tak my jsme jako měli fakt hodně přes času, který byly zaplacený naštěstí. Takže není to žádný rock and roll, prostě není to investiční bankovnictví v Londýně, v žádném případě. A je to tough learning, ale good learning. Takže jako vrátí se vám to potom, no. Nenechá vás hlady. Ale že by to bylo prostě nějak super zaplacený, to ne. A je to přesně, jak Pavel Řehák jste zmínil. Myslím, že s tím se jde lehce stotožnit. My jsme prostě tam byli spoustu času a pamatuju si, že jsme jakoby někde přijeli prostě ve 12 o půlnoci z nějakého projektu. Do jedné jsme čekali na to, než nám někdo zreviduje nějakou práci. Pak jsme tím museli opravit, jsme dostali kartáč za to, že jí máme blbě, takže jsme ve dvě se jako osprchovali a jeli jsme do Kopřivnice, kde jsme měli další projekt a začínali jsme tam v 8 ráno. Takže vám zbylo jako 3 hodiny spánku a to je prostě málo, to je jako neudržitelný. Jo, já si myslím, že jako bylo to specifický tím oddělením, ve kterým jsem dělal, a to tím bylo proslavený, ale nejde to asi takhle dělat celý život. No. A vy jste teda rok a půl pracoval na takovýchhle podobných jako projektech, to byla jako konstantní práce, kterou jste dělal. Jo, no tak často, že jsem dělal nějaké nabídky třeba, když jsme viděli, že někdo bude mít problém třeba, tak jsme nabízeli nějaký jako restructuring services. No a potom jsem byl vlastně půl roku, v kuse jsem byl v Tatře Kopřivnici, takže to byl můj jako první projekt, když jsem tam byl na full time. A teďka, jak tady jezdí ty krásný Tatry s těma dafáckýma kabinama, tak to je vlastně práce PwC a je to něco, na čem jsem se podílel. Takže já jsem jak malý kluk, když vidím červenou Tatru, tak se za ní otočím a mám takovou nostalgickou náladu z toho. Ta zkušenost v té Kopřivnici byla pro mě vůbec strašně, strašně zajímavá, protože my jsme tam měli hrozně malý tým, byli jsme tam vlastně jenom dva lidi na tom té zakázce a Tatra se tehdy neměla vůbec dobře, ona procházela nějakým těžkým obdobím, kdy padaly obraty, odběry v Rusku a prostě to s tou firmou nevypadalo dobře. A my jsme museli jakoby katovat strašně moc zaměstnanců. Jo? To byla vlastně ta věc, proč jsme tam přišli. Jo? Že měli obrovský mzdový náklady a my jsme snad měli jakoby prostě ukončit pracovní smlouvy 800 lidem. A když jsme tam přijeli, tak asi za týden ten manažer, který tam byl, se mnou se hodil marot, prostě ho nemocněl. Takže já jsem moc byl sám, jsem ještě takový jako mokrý diplom a v té Tatře Kopřivnici byla obrovská jídelna. Tam byly takový ty jako 5x5 metrů stoly nebo prostě obří stoly. A všechny byly plný, jenom u jednoho seděl jeden týpek sám a to jsem byl já v tom saku, všichni ostatní byli v monterkách a přesně věděli, proč tam jsem a co tam dělám, co tam analyzuju. A ještě já jsem tehdy hrával hodně squash, tak jsem jako, protože jsem byl vlastně pořád v té Kopřivnici a každý asi druhý víkend jsem jel jako zpátky.
A tak jsem tam chodil na squash, a když jsem si jednou oblíkl to tričko PVCčka, tak ty jakoby lokální zápasy s těma lidma z Kopřivnice nabrali úplně nový rozměr. Takže už jsem to nikdy neudělal potom. Ale jo, byla to super zkušenost. Zase, jako ty situace, které tam vznikaly, prostě nebyly příjemné, ale naučil jsem se je řešit a hrozně moc mi to dalo. Tatra jezdí, takže všecko dobrý, no. A když vás to tak bavilo, tak proč jste odešel z toho PVCčka po roce a půl? Já jsem chtěl jít do Londýna. Já jak jsem vlastně už na té univerzitě v Holandsku jsem si začal hrát s tím, že všichni chodili na nějaký brigády a já jsem si hrál s finančníma trhama, tradoval jsem nějaký currencies a občas nějaký jako akciový tituly a spíš jsem se tím učil, měl jsem nějaký demo účty, měl jsem i nějaký svůj ostrý účet, pár peněz jsem na tom vydělal a přišlo mi to strašně super a vlastně už v tu chvíli jsem tak nějak si říkal, že jestli jako budu někdy dělat finance, takže bych je chtěl dělat v Londýně nebo v New Yorku. Prostě jsem si říkal, tady ti kluci to prostě dělají dobře a tam já se chci podívat. A tuhle tu myšlenku jsem vlastně prezentoval i v tom PVCčku, tak tam jsou možnosti nějakých secondmentů, ale velmi brzo jsem pochopil, že prostě ten objem zakázek, který je, mi neumožní nikam vycestovat, respektive to vedení ty společnosti mě bude potřebovat jako spíš v České republice, než abych se učil nějakým novým kouskům v Londýně. Takže jsem rozeslal CVčka nějakým headhunterům a shodou okolností Banco Santander kupovalo část Royal Bank of Scotland. Protože jsem uměl španělsky, tak mi zavolali, že by tam potřebovali prostě nějaký konzultanty na to. Tak já jsem tam přijel a vlastně už po druhém interview jsem jako říkal v PVCčku, že už tam nebudu pokračovat. Ještě mě čekalo jedno kolo, to už byla spíš taková formalita. Protože prostě už jsem jako měl z toho dobrý vibe, oni jako hledali nějaký skillset, který já jsem očividně měl. A jsem měl super manažera tam, takže už jsem jako byl rozhodnutý, že nebudu čekat na to, než mě někam převelí v rámci organizace, ale že půjdu vlastní cestou. No. A z PVCčka vás pustili v pohodě? No, tak tam je to jakoby tvrdý v tom smyslu, že když tam nastoupíte, tak rolujete roční kontrakty. Jo, a mě ten roční kontrakt končil, takže já jsem prostě jenom říkal, že jako nebudu podepisovat novej, tak tam. Takže to bylo v pohodě. Jo. A Banco Santander, to jsou Španělé, že? A to je největší banka ve Španělsku? To je ten dokonce světově největší retailová banka na světě. Uh-huh. A v Londýně jsou jak velcí? V Londýně jsou zase veliký, co se týče retailu. Oni vlastně spolu s Lloyds a Barclays jsou největší. Protože oni vlastně koupili Bradford Bingley, Abbey Leicester a ještě nějakou kampeličku. A oni mají tu akviziční politiku. Oni vlastně nemají skoro žádný investiční bankovnictví Santander. Jsou hrozně konzervativní a dělají fakt jenom ten jakoby retail. A kupují ty ostatní banky. Moc nerostou organicky, prostě rostou akvizičně. A daří se jim to velmi dobře. A to, co se vlastně dělo, bylo, že Royal Bank of Scotland byla potrestaná za nerozdělení commercial banking a investment banking Evropskou unii. Dostala za úkol prodat 10% vlastně svých aktiv, svého portfolia a Santander byl highest bidder. Prostě dali nejvyšší nabídku, takže bylo potřeba tohleto odpracovat. No a oni stavili tým, který vlastně jim pomůže zmigrovat ty klienty Royal Bank of Scotland do Santanderu. Já jsem měl na starosti corporate lending products, protože to bylo něco, čemu jsem jako relativně rozuměl. Jsem dělal corporate finance, takže jsem jako chápal, jak vypadá úvěr a tak. Takže jsem dělal tohleto a bylo to strašně zajímavé. Podíval jsem se do banky úplně jako do všeho, do všech oddělení. A bylo to super pro mě. No. A takže jste se přestěhoval do Londýna, jako no, tam jste musel být asi každý den. No jasně, já jsem prostě tady v Praze pronajal byt a odjel jsem do Londýna. No. A ještě mě možná zajímá, jaký byl vůbec ten pohovor pro tak velkou společnost. Jako, a byl jste nervózní, když jste na ten pohovor, nebo to už jako v pohodě, už jste si říkal, jsem tady z PVCčka, už něco umím? Já jsem jakoby tam dělal pohovor ještě pro Bloomberg, protože tam taky mi nějak odpověděli na nějaký CVčko. A ten jsem jako strašně skonil, ten pohovor. Jo, protože to byl můj takový první jako pohovor do nějakého, ne, to nebylo investment banking, to bylo jako nějakého analytika, ale možná tak jako tím směrem.
A já jsem se teda na to hodně připravoval. Jo, já jsem si přečetl všechny ty knížky o tom a jak má vypadat CVčko. A fakt jsem jakoby to nadřel, protože jsem věděl, že jakoby ta konkurence je tam veliká. Že to nebude jako o tom, že tam budou kluci z Mendlovky, ale že tam jdu jako proti klukům z Oxfordu a z Cambridge a že musím jako přinést něco extra. Takže jsem jako věděl, že ten špíl bude těžký. Takže jsem se na to hodně připravoval. Ten první pohovor mi vůbec nevyšel a myslím si, že nejvíc, co mi na tom nevyšlo, takže jsem jako nebyl mentálně přesvědčený o tom, že ten job chci. Hmm. Jo, to si myslím, že na interview je nejvíc stěžejní mít ten mindset, že ten job fakt chcete. Jo, protože pokud máte pochybnost, tak já nevím, jestli to jako mám jako jediný, ale mě, když tam někdo přijde a vidím, jako, že za hodinu jde do jiné banky, a předtím přišel taky z jiné banky a že to vlastně nemá vůbec rozhodnutý, jestli pro nás chce dělat, tak je to strašně obvious. To prostě poznáte na tom člověkovi a takhle to poznali u mě v tom Bloombergu, jo, protože mi se prostě víc líbila to červený logo toho Santanderu, ještě to, že jako budu moc mluvit španělsky a že pravděpodobně budu mít blíž k těm akcionářům, k těm, který to rozhodují, než ti lokální Angláni, protože oni španělsky nemluví, že jo, já budu mít tu jazykovou výhodu, takže jim budu prostě blíž, tak se mi to strašně líbilo, ten koncept. A tak jsem se nachystal a měl jsem tam, myslím, 4 kola, nějaký testy a prošel jsem tím. A kolik bylo kandidátů? To já vůbec nevím, ale jako... Nebyl jste v místnosti se 100 dalšíma lidmi? Nebyl, nevím, kolik bylo kandidátů, fakt vůbec netuším, kolik se na takovou pozici hlásí lidí, ale asi si umím představit, že spousta. A pak vám teda zavolají, napíšou, nebo se vás zavolají osobně? No, hele, to je prostě takový, že musíte být tak trochu urputné, jo, a já s tím PVCčkem, když jsem dělal ten restructuring, tak já jsem si na nějakém bazaru na kola našel číslo na Petra Smutného, protože mu prodával odpruženou vidlici. Já jsem si o něm našel, že jezdí na kole. Tak mě napadlo, že všichni, co jezdí na kole, prodávají staré komponenty. Tak jsem mu normálně zavolal a říkal jsem mu, že bych pro ně chtěl dělat, že jsem teda udělal zkoušky do auditu, ale že bych chtěl jít k němu. A toho zaujalo. No a úplně stejně jsem k tomu přistoupil v tom Santanderu. Já prostě jsem si našel kontakt od nějakého jedantra na toho člověka, co vedl to oddělení. Říkal jsem mu, hele, já jsem měl tohleto interview, mám o ten job fakt zájem, chci se přestěhovat do Londýna, prostě chci tohleto dělat. Mluvil jsem s ním španělsky a bylo to jako skoro dan, měl jsem z toho dobrý pocit. A on mi říkal, hele, přijeď, příští týden se potkáme a domluvíme se na podmínkách. Člověk se musí trošku něčím odlišit. Jaký to bylo přestěhovat se do Londýna? Vy jste tam asi byl někdy, ne? Nebylo to úplně jako první návštěva Londýna, ale musel jste si tam teda najít asi nějaký bydlení a tak dále, vyznat se, kudy, jak pojedete a podobně, jak... Jo, to já jsem jako věděl, že tohle bude složitý, tak jsem to udělal strategicky, jsem si našel ten byt tak kousek od té banky, abych tam byl schopný dojít pěšky, jo? Aby prostě jako první den nevznikl jaký kokap, že prostě zabloudím a budu to mít celý špatně. No, takže jo, je to jako veliký město samozřejmě a bylo to super, já myslím, že Londýn pro mladého člověka, co dělá finance, je perfektní město. A nemyslím si, že je to tak super tam vychovávat děti a rodinu, to myslím, že je jako složitější, ale jako takhle naskušenou perfektní. A jaký byl váš první den v práci, pamatujete si to? To bylo strašně zmatečný. Oni, jako by ti Španělé se s tím vůbec nesrdce. Já jsem tam měl takovou představu, že to bude taková uvolněná atmosféra, kde pak prostě Santander tam vyslal ty svoje lidi, kteří dělají ty akvizice a tam pobíhali po té bance takový 45-kilový Španělky, který mohlo být taky někde do 50 let. Měli v uchu pořád handsfree a pořád na někoho křičeli. A tak já jsem přišel do tohohle mumraje. Neměl jsem ani počítač, ani místo, jsem nevěděl, kde budu sedět. Prostě úplně jako... Prostě děláme velký deal, je potřeba koupit banku a poraďte si. Takže jsem jako potom našel nějak toho šéfa, pod kterým jsem dělal. A jako bylo to hrozně zmatený. Jo? Třeba jenom to, že oni se jako vůbec nezaobírají s tím, že tam nemají nějaký fleky k sezení. Prostě zaříďte si to, jak chcete, běžte koupit tu banku, prostě tady na to máte lidi, budget a dělejte, jak umíte. A šup, ať to jako odsejpá. To jsem prostě říkal, to není možný to takhle dělat, to je šílený, ale jo, funguje to. Vidím, jak tam stojíte s tím kufříkem a teď koukáte na ty lidi. Dost jsem koukal. No. A byl jste jedinej Čech tam? Jo, byl jsem jedinej v Santanderu. Jo, 100% nikdo tam nebyl z Česka. No. A co jste konkrétně pak třeba dostal na starosti, kdybyste nám mohl víc jako přiblížit tu vaši práci ve chvíli, kdy jste třeba dostal počítač a stůl? Jestli jste teda dostal za ty 2 roky, co jste... Počítač jsem dostal záhy, stůl jsem dostal, dostal jsem jich pár, ale žádný nebyl můj. Takže tak,
Ta práce, co obnášela, bylo to, že my jsme vlastně v nějakém dvouletém horizontu měli zajistit to, že všichni ti klienti, kteří se přepnou z toho Royal Bank of Scotland, tak budou mít stejný services, jako měli v tom Royal Bank of Scotland a že budou mít u Santanderu. Prostě to, co znali a bylo bílo-modrý, takže bude červeno-bílý. A že to bude fungovat úplně stejně. Od kreditek, po louny, že to budeme stejně počítat, stejně se to bude reportovat, aby prostě ty firmy nepoznaly žádnou změnu, aby to bylo jako jak doba vlnky, když přistanou. No a s tím samozřejmě souvisí nejenom ten produkt, že musíte vyladit a musíte udělat spoustu jakoby mystery shoppingu, protože ta banka vám to, Royal Bank of Scotland, vám to v ničem neulehčí, že jo? Pro ně to byla pokuta, takže jakoby vy to prostě musíte jako vytvořit SPVčko, jít si pro úvěr, jo? Takhle se to dělalo. A taky to musíte správně odkomunikovat, takže banka má prostě nějaký komunikační kanály, že jo, online, kontaktní centra, potom má nějaký bankovnictví, má nějaký prostě POS materiály a všechno tohle musíte odladit tak, aby to pro ně bylo srozumitelné. Takže zase je tam nějaká mřížka, musíte vychytat to produktový portfolio, musíte zařídit to, že nekoupíte nic, co je, nebo nekoupíte nic, no, nekoupíte hodně špatných věcí, jo, nepřevedete prostě věci, které jsou prostě nějakoby zkažený, protože hlavně to je o těch lending product, jo, takže chcete, aby těch NPLek nebo těch non-performing loans bylo co nejmíň. A pokud, jako jakmile zanalyzujete tohle, tak musíte nachystat tu produktovou řadu a pak to musíte zajistit to, že ty klienti budou jako správně komunikovat stejně tak, jak byli zvyklí. Jo? Takže jenom třeba přesměrování telefonních čísel, na který kontakt centrum to půjde, že ty lidi budou správně poškolení a že ty produkty se budou správně chovat. Jo? Prostě je tam obrovské množství práce, který musíte udělat. No. A vlastně pro mě to bylo o tom, že jsem většinu času trávil v Londýně, potom bylo velký jako backend a fraud centrum bylo v Milton Keynes, to je 50 kiláků nad Londýnem na sever, vlastně tam, kde sedí i Red Bull Racing, a jinak to město není ničím významný, to je prostě, to je strašný. A potom velký kontakt centra a back office je v Glasgow, kde taky oni něco koupili, takže to bylo hodně o tom, že jsem jako lítal a jezdil vlakem do Glasgow, no a potom samozřejmě do Madridu reportovat věci, jak se jakoby vyvíjejí, že? Protože tam je spoustu technologie, který prostě musíte udělat, tak tohle no. To jsem dělal. A pro kolik klientů oni to dělali, že se rozhodli jako, protože oni pak teda nabízeli dva různý jako produkty pro klienty bývalé, to Royal Bank Scotland a pro klienty svoje. Jo. To musí být hrozně náročný. Já vám to číslo neřeknu asi, já už to nevím. Nebo proč se proto rozhodli takhle? To 10% portfolia Royal Bank of Scotland je strašně moc, že to, jo. Oni za to platili nějaký 2 miliardy liber, jo, to je prostě veliký a byly to miliony klientů. To znamená, báli se, že by jim odešli, jako kdyby jim to změnili úplně. No jasně, tak ta reakce toho klienta bylo prostě, já nechci migrovat k Santanderu. Jo, tak prostě přijde do té pobočky, otevře si nový účet o Royal Bank of Scotland a zůstane vlastně tam, takže vy ho nezmigrujete, nedostanete ho. Proto vy ho musíte jako nechat přistát jak doba vlnky, aby lidi jsou strašně líní ve financích, jo? Aby prostě nebyl vůbec nucený udělat tu změnu. A bylo to ta práce stejně náročná jako třeba v tom PVCčku, nebo jak, kolik hodin jste pracoval? No, jako nebyl vůbec žádný problém mít oficiální meeting svolaný třeba na 11. hodinu večer, to bylo jako, to je v pohodě, to jakoby. Nebo v pohodě. A skrz časový posun, nebo protože prostě v 11? Ne, tak se to nestihlo dřív, to prostě v 11 to. Ale myslím si, že běžně jsem býval doma, jako mezi 10 a 11 už jsem byl doma. A chodil jsem tam tak, jako abych tam byl před tou 9. Jo, tak na 8.30 jsem byl třeba v bance. Myslím si, že časově to nebylo, jako to možná bylo podobné, možná trochu horší, ale co jako bylo o dost horší, tak ta odpovědnost. Jo. Že jako, když jste poradce nějaký, tak vlastně se snažíte udělat co nejlepší službu, ale za tu implementaci nemáte takovou odpovědnost. Santander, v čem byl jako bezvadný, tak vytvořit pocit jako urgence a důležitosti těch jednotlivých věcí. A to si myslím, že tam jsem se trochu přiučil a spoustu lidí by se od nich mělo učit. Tam jako ten tlak na to, aby se to stalo a aby to bylo správně, ten byl obrovský. Takže si myslím, že ani ten jako čas mi nevadil, spíš to bylo vyčerpávající potom, jakože jsem jako byl pod tlakem. No. Mm-hmm.
Můžete nám teďka s odstupem času už třeba prozradit, kolik jste bral peněz? Kolik jsi tak viděla, takový senior konzultant v Londýně? No, je to tak, že dostanete zhruba 50 tisíc liber za rok a máte k tomu bonus. Jo, když děláte třeba na tradingu, tak ten bonus může být jednou takovej až. Už asi ne, ale když děláte to, co jsem dělal já, tak ten bonus je ani ne půlka třeba. Jo, tak zhruba tolik. A stačilo to na Londýn? Protože kdybyste přijel sem samozřejmě s takovýma penězma, tak tady je to, tak to bylo v pohodě, to bylo v roce 2011, tak to bylo super. Jo, jo, stačí to na Londýn, není to jako žádný high life. Jo, stačí to. Jako, měl jsem prostě studio v centru na Angelu, měl jsem to do práce 10 minut na kole z kopce. Byl jsem každý víkend, jsem byl prostě někde na kole nebo na kajtech. Jako bydlíte po hotelech, jste dvakrát týdně v letadle. Je to fajn, ale trochu se to začne zajídat. A určitě si myslím, že to není kompatibilní s rodinou. Třeba teďka, že já mám dvě děcka už, tak si to neumím jako představit, že bych to tam takhle jako dál dělal. A dělal jste to hodně pro peníze, nebo pro vás byl tehdy ta zkušenost byla pro vás lepší, nebo jste tím chtěl prostě vydělat prachy? No, to už jako dobrá otázka, protože tam už se to jako neříkám, že to nějak extrémně moc peněz, jo, ale v mém věku, já jsem do Londýna odcházel 2011, takže mi bylo 25, no takže v 25 jakoby mít pade základ, to je prostě fajn. A kolik byla libra tehdy? No, to bylo špatný. Já myslím, že 30 korun to bylo nějakých, no. A asi zase jako převládalo to učení a to byl vlastně i ten důvod, proč jsem jako z Londýna odešel. Protože si myslím, že později už by to nešlo. Jo, že tam se prostě vytvoříte nějaký standard a je to jakoby příjemný. Už potom jako začít podnikat, dva roky z toho nevědět vůbec nic, to je tvrdý. Jo, takže tam, to je možná důvod, proč ti lidi pak třeba zůstávají v takových firmách, že už tam se nerozhodnou. Je to strašný pozlátko a je těžký to opustit. Já vždycky, když samozřejmě vím, že třeba tady v té bance to může být trošičku jiný než já nevím, třeba v těch investičních bankách, kde je to možná ještě trošku a na Wall Street a tak dále, kde v podstatě v těch filmech a v těch seriálech vidíme, jak ti prostě mladí kluci fakt dělají od rána do večera a teď prostě, a tam všichni jsou nastavení hodně jako na ty peníze. Jak vy jste vnímal právě jakoby třeba to v okolí nebo kolegy nebo třeba z jiných firm, nebo jestli jste se tam třeba s někým seznámil po hospodách a tak dále. Jaký tam je vlastně to prostředí na ty peníze? Je tam to tak jako cítit, že tam lidi jako jdou vydělat prostě peníze? No, tak hlavně tam se koncentruje talent strašně. Jo, že mně přišlo, že třeba tady v té Praze jsem jako byl v PVCčku, byl jsem v pohodě a tak nějak jsem jako měl pěkný CVčko. A tam jsem přišel a prostě vůbec nic. Jo, tam prostě vám prostě stojí kluci z Oxfordu, z Cambridge a mají prostě o dost lepší akcent, než máte vy. A jsou organizace, kde prostě někoho z Eastern Europe, pokud ho nutně potřebuju, tak ho prostě nevezmu. Takže nevím, jestli jakoby ty peníze, samozřejmě všichni tam chtějí vydělat peníze, proto jsou v tom city, jo? Ale víc než cokoliv jiného, tak tam je obrovská konkurence. Prostě víte, že když tam jako nebudete šlapat jak hodinky a nedáte tomu maximum, tak je tam 10 jiných mladých kluků, který vaše místo jakoby budou chtít, protože prostě tam přijeli na ten pohovor a když ne, tak poletí zpátky do Španělska nebo prostě, jo, je tam veliká konkurence. A měl jste třeba někdy strach, že o tu práci přijdete, nebo že teď se mě to nepodaří? A Jo, tak já jsem takový, jakože když si něco myslím, že je nějak správně, tak jsem ochotný do konfliktu a tam jsem se jako několikrát naběhl na vidle a jednou jsem si naběhl na veliký vidle, takže tam jsem si myslel, že jsem skončil. Naštěstí mě potřebovali, takže mě nevyhodili. Ale jo, určitě jsem měl strach, no. To je součást toho. Měl jsi čas vůbec si prohlídnout Londýn? Jo, měl. Já jsem zjel na kole. Já jsem tam měl přítelkyni, která je teďka mojí ženou. A vlastně jsem... A Češka nebo Angličanka? Ne, Angličanka je to. A vyjezdil jsem vlastně z Angelu kolem banky, jakoby, a potom
dolů kolem Big Benu a kolem řeky jsem jezdil jakoby k Chelsea stadionu, kde ona bydlela, takže jsem tam někdy jako jel večer a ráno jsem jel zpátky na byt, tam jsem se osprchoval, šel jsem do banky. Takže já ten Londýn jako mám oběžděnej celý, prostě ho znám docela a měl jsem určitě čas si ho prohlídnout. Jo. Londýn je moc fajn, já se tam teď strašně rád vracím a jezdím tam, že, protože manželka má kousek od Londýna rodina, takže tam jezdíme často. A jí nevadilo jít s vámi do České republiky? A vy bydlíte v Brně společně? Jo, jo. A já jsem to vzal postupně. Já jsem to vzal přes Prahu, takže jsme bydleli 2 roky tady. Ona je učitelka, takže ona to má jednoduchý v tom smyslu, že... Učí angličtinu. Ne, ona je učitelka jako britská, že má kurikulum normálně, takže tady učí na těch britských školách. V Praze učila pro Prague British School a teďka v Brně, tam je nějaká ta brněnská British School, tak asi tam, ale zatím je na mateřské, takže pro ně je to docela jednoduchý. A úplně upřímně, jako v Londýně, abyste žil takovej jako pěkný standard of living, a musíte prostě vydělávat fakt strašlivě moc peněz. Jo? Jak to tam dělají teda ty lidi? No tam, jakoby, já si myslím, že pokud tam neuděláte, já nevím, 150-200 tisíc liber ročně, tak tu 4členou rodinu jako těžko budete jako nějak jako servisovat, když chcete jakoby být někde nedaleko od Londýna, nemít to prostě hodinu vlakem. Jo, ty náklady jsou tam obrovský. Je fakt, že četl jsem jeden příběh člověka, který žil ve Španělsku a lítal každý den do Londýna do práce a vlastně vyplatilo se mu to i přes to, protože ve Španělsku třeba ceny nemovitostí o nájmu a tak dále jsou mnohem menší než v tom Londýně, ale v Londýně vydělal 5x tolik, co ve Španělsku. Jo, to byl nějaký kluk z Barcelony, já jsem taky jsem to slyšel nebo četl. To mi přijde jako už ujetý. Průměrný commute, jako doprava do práce ráno je hodinu v Londýně. A to je prostě strašně moc. Jo, já teďka jdu do práce 5 minut pěšky, v Londýně jsem jel 10 minut na kole. A prostě bych nebyl ochotný zabít 2 hodiny, ještě jako v investment banking, kde máte prostě 12, 14, 16 hodin jako den. To prostě pro mě nepřichází v úvahu vůbec. Nemáte žádný život, úplně nula. Jo, co vám z toho zbyde, že jste 16 hodin v práci, 2 hodiny na cestě, tak máte 6 hodin na to, abyste se vyspal. No a vy jste tam vydržel teda 2 roky, potom se to teda dokončilo, ta akvizice a hotovo, a tak jste řekl, myš se splněná, jdu dál. Ta akvizice se nedokončila, to bylo hrozně jako zajímavý. Já jsem dostal v pátek večer jeden call od toho svého šéfa, nějaký Fernando Anton, který teďka je vlastně globální head of processes z celého Santanderu, takže strašně talentovaný, chytrý člověk, vlastně o pár let starší než já jenom. Mi volal v pátek večer, jako o 8:30, že deal padl a že teda si mě nechá v týmu na nějaké jako jiné aktivity a že případně půjdeme jako kupovat nějakou jinou banku. A deal padl, protože Royal Bank of Scotland byla spožděná z migrací na platformu, z které měli ty klienti přijít, jako z platformy, která by nebyla integrální součástí jejich, tak oni to nedokázali prostě vyčlenit to portfolio. No a přišla Anna Botín, dcera Emilovi Botína, jakoby tehdy ještě žijícího CEO, a řekla jim, že jim dá snad půlku. Takže borci z RBS se zvedli a řekli, my se radši necháme dát pokutu. A teďka vlastně ani nevím, jak to dopadlo, skrz ten Brexit, jestli to pokud vůbec dostanou. Jo? No takže ten deal padl a já jsem říkal, hele, tak měl jsem jako nějakou možnost, jsme mluvili o tom, že bych jako jel do Kanady na nějakou další akvizici. A tak mi přišlo, jako, že když si mě teda vybrali, že mě tam chtějí, tak jsem to riskl a prostě jsem si řekl o hodně víc peněz. Oni s tím jak nesouhlasili a já jsem na to konto dal výpověď. V tu dobu už jsem měl jako velmi dobře zanalyzovaný projekt Market Invoice, který jsem tam viděl. Viděl jsem, že prostě se jim začalo dařit a že v tak saturovaném trhu, jak je ten britský, uspěli. Tak jsem si říkal, že prostě když to nevidím úplně špatně, tak bych měl uspět tady v Čechách. A Market Invoice je teda něco podobného, co děláte vy tady? Jo, jo. Market Invoice je platforma, která financuje malé střední podniky, které dodávají do velkých firm a financují to vlastně pomocí nezávislých investorů. V Londýně jedou hrozně jako family trusts, takže hlavně tady z těchto peněz a z malých bank. Tak ty jim tam jako na tu platformu sypou po tranších peníze a oni z toho kupují pohledávky. No, tak já jsem je sledoval, oni myslím zakládali nějak 2009, první 2-3 roky se strašně trápili a potom jim to v 2011 jako poskočilo významně, dostali nějakou investici a začali nabírat klienty. Tak jsem si říkal, že možná by to stálo za to, takže jsem 2013 v květnu jsem myslím dával výpověď a 5. 6. 2013 jsem zakládal platební instituci Roger, tehdy ještě investiční akcesor.
A to je teda ten, že se zabýváte tím faktoringem. Je tak. Je to tak. Takže jste se vlastně vrátil zpětně. A vy, když jste teda objevil ten market invoice, tak vy jste jako analyzoval nějak víc, že jste si tam udělal účet a prostě sledoval jste, jak se jim daří, co dělají, jaký procesy. Jak moc jste analyzoval tu firmu? Mně se nepodařilo se tam udělat účet, protože jsem jednak nebyl jako žádná instituce, žádný investor a z druhé strany jsem neměl jako LTD a nechtěl jsem to úplně jako dělat na nějaký LTD Santanderu, to mi přišlo jako, že by bylo jako hodně za čárou. Takže spíš jsem se jakoby díval na nějaký jakoby jejich fora a reviews a nějaký print screeny rozhraní a co dělá. A potom jsem spíš analyzoval český trh, kolik je tady hráčů, jak moc se zaměřují na malé firmy, kdo je financuje, kolik je tady úvěrů pro malé firmy, kolik stojí. Takže jsem začal jakoby hodně počítat čísla, udělal jsem si normálně business plán. A když mi to začalo vycházet, já jsem to dělal vždycky, si pamatuju, že když jsem odlítal z Londýna a letěl jsem jako do Brna za rodinou, tak jsem tím trávil ty 2 hodiny v tom letadle a furt jsem o tom přemýšlel. Říkal jsem si, hele, jako bude tě to jednou, ti to bude vadit, když to neskusíš, když prostě to neuděláš a minimálně se nepokusíš si udělat jako nějaký svůj vlastní projekt. Tak když mi řekli, jako, že se na těch penězích nedohodneme, tak já jsem jim řekl, že se nedohodneme a prostě jsem odešel. A jak dlouho to trvalo vlastně zanalyzovat třeba ten český trh? Kolik jako jste tomu věnoval? Půl roku jsem to dělal. Mm-hmm. Než jsem jako nabil tu vnitřní jistotu, že je to správně. A ono to bylo teda, jenom aby jsme posluchačům upřesnili, vy jste 5.6.2013 založili firmu Investiční aukce SRO. Mm-hmm. V podstatě hnedka jste teda začali v tom roce 2013 dělat to stejné, co Market Invoice, nebo? Bylo to velmi podobné. My jsme velmi záhy zjistili, že potřebujeme na to nějakou licenci poskytovatele platebních služeb malého rozsahu, což jsme úplně nedomysleli, takže jsme museli zažádat, takže jsme se zdrželi o 3 měsíce. A tam vlastně to začalo. Jo. Vy odejdete z Londýna, kde máte prostě jistotu, že každý týden 12. vám tam jako cvakne poměrně na účet nějaká pěkná částka. A teď tam jako nic nepřichází. Jo. A teď zjistíte, že se musíte nechat zaregulovat bankou. Tak na tom začnete dělat, a tak ona vám dá tu licenci. A pak zjistíte, že to nebyl vůbec ten nejtěžší úkol, protože musíte získat prvního klienta pro koncept, který je tady všem úplně neznámý. Takže tady nikdo nebyl, kdo to dělal? Ne. Vůbec. My jsme byli úplně první a nikdo to nedělal. Prostě jsme říkali, hele, my budeme peer-to-peer prodávat pohledávky. Všichni říkali, to ne, takhle to nebude fungovat. A nakonec se to podařilo, jo, celkem. Jo, vypadá to jako funkční. Možná se ještě zeptám, co to je vlastně ten factoring, jestli můžete. Zase jo. Jsou někteří, kteří nemusí to znát, ten pojem, nebo mohli to slyšet, ale neumí to vysvětlit, co to vlastně je. Tak. Factoring vlastně je to, že když máte pohledávku s dlouhou splatností, například malý pekář dodá do velkého supermarketu housky a má je splatný za 60 dní. Jenomže on tu mouku a ty lidi všechno musí zaplatit hned. Takže factoring zařídí to, že místo toho, aby dostal peníze od supermarketu do 60 dní, tak je dostane do 3 dnů a ta banka nebo ta finanční instituce si potom počká na tu platbu od toho supermarketu. Takže on nemusí se zaobírat tím, aby si půjčoval na svůj provoz, ale vymění jedno aktivum, což je pohledávka, za víc likvidní aktivum, což jsou peníze, a má to vyřešený. Nenafokuje se bilanci, nezadlužuje se a prostě mu to změní jenom strukturu aktiv. Ale logicky to teda musí vycházet ten factoring levněji než třeba nějaký provozní úvěr, nebo nemusí to být pravidlem? To je jako velmi dobrá otázka. Ono to jednou bude levnější než provozní úvěry, protože je to víc zajištěný. My dneska už jsme třeba pod cenou provozních úvěrů, ale je to proto, že my jsme to trošku otočili. Teďka, když budete mít firmu a půjdete do banky si pro factoringovou linku, tak oni se budou dívat na vás, na tu firmu, budou analyzovat rizika toho, že vám se ten biznis pokazí, že se něco nepodaří. Když to my jsme řekli, ale pokud ta malá firma má perfektně vydokladovanou pohledávku za velkou firmou, tak pro nás není důležitá ta malá firma, ale ten, kdo tu pohledávku platí, ten velký supermarket. Takže my děláme risk na ten velký supermarket. A to určuje tu cenu toho financování. No a tím, že jsme to jako hodně standardizovali, pojistili jsme to, většinu těch dokladů dneska máme v nějakým elektronickém formátu EDI, Electronic Data Interchange, k tomu se možná ještě dostaneme,
tak my jsme vlastně vytvořili market pro to a my jsme schopní ty firmy dneska, včetně priborů, financovat někde okolo 4%. Mm-hmm. A malé firmy se za takové sazby v bankách nefinancují. A co jste vlastně na začátku té firmy museli udělat? Krom toho, že jste museli teda získat licenci České národní banky, tak co jste museli udělat za nějaké třeba první kroky? Jak to vypadalo první půl rok nebo první rok? Protože vy jste taky, nechci říct, že jste se plácali, to nevím, ale nevystřelil jste hnedka za rok. Ne, normálně jsme se plácali. První dva roky jsme se dost plácali. A no, my jsme jako zaháněli klienty, protože jsme si mysleli, že stavebnictví je to správný obor, pak jsme zjistili, že to je strašlivě rizikový, takže jsme vlastně zaháněli první firmu, nějakou malou, která pro někoho něco postavila a dlouho čeká na peníze a bude ochotná to dát na nějakou platformu, tu pohledávku, a nevědět, komu ji prodá. Takže to jako ze začátku nebylo úplně jednoduchý. A tam se jako ukázalo, že je strašně důležitý mít sociální kapitál, protože vlastně moji první investoři byli moji bývalí kolegové z PVCčka, který mě jako znali a říkali, hele, kdybys to nebyl ty, tak to peníze nikdy nedám. Ale takhle to vlastně pomaličku začalo, že my jsme jakoby ve stavebnictví jsem se díky jako rodině docela orientoval, takže jsem věděl, co jsou subjekty na trhu, který fungují, který nefungují, kdo pro koho jakoby dělá a tak. Takže jsme normálně začali napřímo direct sales, prostě oslovovat stavební firmy a udělali jsme jakoby prvních pár faktur. Pak jsme zjistili, že to není úplně to pravý ořechový, protože s těma stavebními zakázkami je potíž, oni to někdy neudělají dobře, špatně to předají, je tam nějaký nedodělek, reklamace. Tak jsme se začali víc a víc vlastně tlačit do oborů, kde to není tolik, a to je vlastně FMCG a jako fast moving consumer goods, takže supermarkety a e-commerce, který vlastně velmi, velmi rychle rostly. A celý ten jako deal breaker náš, tam, kde se to zlomilo, byla ta integrace s CCV informační systémy. Oni dneska v nás, jako v Rogerovi, vlastní 15%. Tak oni jsou největší provider EDI v České republice. A EDI umožňuje to, že když ten velký supermarket nakupuje něco, tak pošle EDI zprávu, to je prostě formát, jak PDF, si to představte, akorát je to prostě standardizovaná zpráva. EDI na celém světě vypadá stejně, prostě faktura FEDI vypadá stejně, objednávka FEDI vypadá stejně, je to standard mezinárodní. Tak to pošlou tomu malému dodavateli, on díky tomu rozhraní od CCV to přechroustá, dostane to do svého informačního systému, potvrdí jim, že jim to dodá, jakmile jim to dodá, oni potvrdí, že to převzali. On pošle fakturu, oni potvrdí fakturu. A my jsme vlastně jediná platební instituce, která tenhle ten datový tok umí číst plnohodnotně. A tam se nám to rozjelo. My jsme vlastně začali, je běžný, že tyhle ty velké firmy, které používají EDI, platí s dlouhou splatností, protože mají prostě dlouhou obrátku zásob, potřebují si optimalizovat pracovní kapitál, tak to prostě je. Oni to nedělají z rozmaru. Oni prostě si promítají jako cyklus svého biznesu do splatnosti. Tak my jsme vlastně začali na tohleto portfolio, tam jsou jako tisíce a tisíce malých firm, které v tom EDI jsou, tak my jsme na ně začali jakoby nabízet tu službu skrz partnera a teďka to děláme vlastně do spousty dalších účetních systémů a takhle nám to začalo fungovat. No. A jak se to teda dělalo předtím, než jste se spojili s tou firmou CCV? No, my jsme velmi záhy pochopili, že to je ta cesta, takže my jsme... Takže to jinak nepůjde asi. No, protože my jsme dělali hrozně malý faktury, jo, a i dneska vlastně průměrná faktura, kterou my profinancujeme za 50 tisíc, jo, naše průměrný fíčko je někde okolo procenta, takže si asi jednoduše spočítáte, že prostě za 500 úplně jako s tím nemůžete mít hodně práce. A my jsme věděli, že musíme digitalizovat, prostě zoufalé, aby jsme byli schopní odhandlovat velký objem fakturace, tak jsme věděli, že to musíme udělat digitálně a že tím se odlišíme od těch bank, který to prostě tlučou v nějakých papírech, PDFkách, kontrolují to tam nějaký lidi, ověřují to telefonicky. Takže my jsme na to hodně tlačili a vlastně už v roce 2015 jsme udělali pilot s tím CCVčkem a oni v roce 2016 v nás koupili podíl. Rok 2014 prostě byl docela těžký, ale naštěstí se nám podařilo udělat pár opakujících se dealů, který byly sice v papírové podobě, prostě normálně PDFka, ale v tom malém objemu to šlo zvládat, ty faktory byly relativně velký, třeba proti tomu, co financujeme teď, ale my jsme už v tom prvním roce 2014 otočili 72 milionů korun, což teďka zní srandově, my to uděláme za 14 dní, ale to vlastně umožnilo té firmě jakoby, se odrazit od nějakého dna,
můj kolega Tomáš Slobodník vlastně opustil svůj korporát taky a začal na full time prostě vylepšovat tu platformu a to si myslím, že byla zásadní změna. Mě by ještě zajímalo jenom, my se pak dostaneme k jednotlivým těm milníkům ty vaší společnosti, ale protože faktoringové společnosti tady jsou, že jo? Banky třeba dělají faktoring, nevím, třeba Bibi Financial Services mě teďka napadlo jako společnost, která se na to specializuje, ale pochopil jsem, že teda toto jsou všechno firmy, které to v podstatě v uvozovkách třeba financují svýma penězma, zatímco vy propojujete v podstatě tu stranu těch firm, které potřebují peníze a těch investorů, který chtějí někam uložit peníze a propojete mezi sebou a jste v podstatě jenom ten most vlastně mezi nima? Jo, my jsme eBay na faktury. Mm-hmm. Vlastně na jedné straně je zhruba tisícovka firem dneska, která potřebuje profinancovat fakturu, zkrátit na ní splatnost v průměru o 60 dní. A na druhé straně jsou většinou něco, co v Londýně se říká high net worth individual, prostě jakoby klienti privátního bankovnictví, většinou lidi, co třeba prodali své firmy, nebo už tam nemusí tolik docházet. Ale je tam velká početná skupina i mladých lidí, kteří chtějí se sami starat o svoje peníze a nechtějí prostě to dávat do nějakých podílových fondů, ale chtějí jakoby přesně vědět, že si kupují tuhle tu fakturu za touhle firmou s tímhletím výnosem. No a těchto těch investorů je zhruba tisícovka, teď tam jako čím dál tím víc přibývají i třeba banky a různý jako SICAVy a fondy. A tyhle ty vlastně každý den mezi 6 a 8 hodinou večer se bijou o to, kdo ty faktury profinancuje nejlevněji. My dneska každý den uděláme někde okolo 50-70 aukcí asi. V každé aukci, to je takový balíček homogenních faktur od stejného dodavatele za stejným odběratelem, je jich zhruba 5. A průměrná velikost aukce je někde okolo 250 000. A ti investoři většinou začínají, ta malá firma většinou řekne, že je ochotná to prodat někde okolo 8 PA, jako převedený na roční úrokový, na roční úrokovou měnu někde okolo 8%, a ty aukce končí dneska někde okolo 4%. Takže oni mezi sebou jakoby nějakou holandskou aukcí se vlastně přebidujou, tam jsou nějaký automaty, které si můžou nastavit jako limitní hodnoty, a ten automat po desetinách za ně přihazuje a ta aukce skončí v nějaký daný čas. Většinou končí asi po 2 nebo 5 minutách a prostě druhý den my dostaneme peníze od těch investorů a přepošleme to těm klientům, potom dostaneme peníze od těch odběratelů a vypořádáme to celý. A proto teda se to pojmenovalo investiční aukce? Protože to bylo investování v aukcích, no. Mm-hmm. A to je to, co je nový, to je to, co vlastně vás dělá jako unikátním nebo úspěšným, protože faktoring jako takovej tady je od jak živa. Jo, já si myslím, že tohle je ale jenom taková jako nutnost. My jsme prostě za začátku jako neměli 300 milionů korun, kterým bychom mohli vykoupit pohledávky z trhu. To takový bonusy v Londýně zase jako nejsou. A my jsme potřebovali to nějak zajistit. A věděli jsme, že s Tomášem, že jako to podnikání neděláme kvůli tomu, aby jsme se jako stali hnedka nějakou državou banky a prostě nám někdo říkal, jak to máme dělat. Tak jsme si říkali, že si zachováme nezávislost a uděláme tam prostě portfolio investorů. Tak nějak nám to přišlo jako přirozený, že takhle by to nějak mohlo fungovat, tak jsme to udělali. To, co nás odlišuje pro ty klienty, je to, jak je to digitální, jak je to zapracovaný v těch účetních systémech, protože faktoring je strašná otrava v bance. Vy musíte prostě pořád posílat někam nějaký salda, složitě se o tom účtuje, jo, teď oni vám to schvalujou, pár dní to trvá. Prostě je to strašně cumbersome, je to takový neohrabaný. My jsme to posunuli na Factoring 2.0, dostali jsme to do toho fintech 21. století. A Market Invoice to dělá teda úplně stejně? Jo, Market Invoice je taky zaintegrovaný do účetních systémů, dělají to velmi, velmi podobně. My jsme na to šli trochu, jako, ještě si myslím, víc technologicky, že jsme šli jako víc do toho EDI. Oni spíš jako jdou tou integrací do těch účetních systémů, ale myslím, že do toho jdou správně. Jo, já nemyslím, trh ukázal, že do toho jdou správně. Mm-hmm. Vy jste tady zmínil jméno Tomáš Slobodník. To je váš kamarád nebo bývalý kolega? Nebo? to je brácha mojí bývalý přítelkyně. Mm-hmm. A on má teda dneska 15% ve společnosti, ano. Vy máte 52%, že držíte si majoritu. Ano. A proč jste do toho šel s Tomášem? No, protože my jsme se potkali někde na vysoké škole,
On mi pomáhal, já jsem potřeboval pomoct s nějakým předmětem informatickým, studoval VUTčko a když jsem tak lítal tím letadlem tam a zpátky z toho Londýna, tak jsem si říkal, že budu potřebovat někoho, kdo prostě mi s tím pomůže, protože tohle jako bude technologicky fakt náročný. A tak jsem za ním zašel, říkal jsem mu, hele, já mám takovýhle projekt, nemohl bys mi s tím pomoct. Tam říkal, jo, to vypadá zajímavě, proč ne? A on měl 15% hnedka od začátku, nebo až vstupem investorů se to rozředilo? Nebo se rozředil jenom váš podíl? Ne, on měl 15% hnedka od začátku. Mm-hmm. My jsme měli vlastně ještě jednoho společníka, a ten měl 32 nebo 33%. Ale on velmi záhy vlastně ještě v roce 2013 zjistil, že to podnikání asi není úplně pro něj. Prostě my, jak jsme koupili prvních pár pohledávek, jsme je třeba koupili za vlastní peníze, tak samozřejmě se o to trochu bojíte, že jo, ty peníze, že o ně přijdete, protože jste si vymyslel úplně nový koncept, nevíte, jestli bude fungovat. Ale zase na druhou stranu, jako jestli to chcete nabídnout investorům, tak byste měl být ochotný do toho sám investovat. Jo. To je třeba něco, co si myslím, že je dneska důležitý. A tam si myslím, že ten strach vlastně převyšoval ten pocit svobody u něj, a tak jsme se dohodli na tom, že možná bude lepší jako pokračovat jenom ve dvou s Tomášem. A podle čeho jste rozděloval ty podíly? Nebo jste řekl, hele Tomáš, koukám na tebe, dám ti 15. Nebo by mělo to jako nějakou fundamentální analýzu? Jo, už si to úplně přesně nepamatuju, ale vím, že na tomhle jsme se dohodli a potom jsme se vlastně s Tomášem dohodli, že těch 32% jako si nebudeme rozdělovat spolu, ale že dáme nějakým investorům, který mm-hmm. 33. který si toho prostě budou vážit. A takže 15% jsme dali CCV, což jsem jako zpětně vidím jako velmi dobrý krok. A potom, když jsme viděli, že máme jako dobře našlápnuto v roce 2017, tak jsme si říkali, hele, pojďme si jako vzít nějaký peníze z trhu, uděláme takový malý investiční kolo a vybrali jsme si Echelon Capital, kterýmu jsme dali vlastně těch 18. Takže ten podíl toho bývalého společníka jsme rozdělili mezi vlastně strategického finančního investora. K tomu se ještě určitě dostanem. Mě by ještě zajímalo, kolik vás to stálo těch vlastních peněz na začátku. Můžete být trošku konkrétnější. Jo, tak... aby lidi měli představu třeba, kdyby si to chtěli založit dneska. Jo, chtěli by být vaši konkurenci. Jo, no tak já jsem vlastně už tehdy měl nějaký byt v Praze, který se mi snad podařilo skoro doplatit, tak to byly nějaký, já jsem ho prodal, tak to byly nějaké jako jednotky milionů korun a potom jsem měl nějaký bankovní bonus, ten poslední, vlastně tam se to vyplácelo nějak v dubnu, tak potom jsem dával výpověď přirozeně, tak jak to v Londýně chodí. A tak to byly taky jako nějaký střední stovky třeba, tak to přišlo taky k tomu a s tímhletím jsme do toho šli. No. A všechno to teda, všechno to ta firma jako Zežralo spolehlivě. Ne, tak ona už to vrátila, že jo, už jako to je funkční. Jo, ale z začátku prostě to, co jsem si viděl v Londýně, tak to jsem používal jako na provoz a ty peníze, co jsem měl z toho bytu, tak ten jsem používal jako na nákup těch pohledávek. A jak dlouho trvalo, než jste si z toho začal vyplácet aspoň nějakou jako mzdu nebo něco? Uf. Nebo měl jste nějakou chvíli, kdy jako jste neměl? Kdy nebyly peníze? Jo, já jsem jakoby úplně jsem vybídlil kolikrát i účty rodičům a prostě všem kamarádům okolo, protože prostě nebyli investoři na pohledávky. Jo, my jsme často končili ty aukce a to byly prostě strašlivý stresy, že na to nikdo nebydne. Jo, teď takový jakoby úplně jako zoufalá brokerage, že voláte jako kamarádům a lidem, který prostě víte, že mají jak jako korunu a říkáte, hele, my tady máme super pohledávku. Chcete si ji koupit? A to bylo jako hrozivý. No. Já si pamatuju, že jsem měl jako obrovský stresy z toho, že to nikdo nekoupí a nikdo to nebude chtít, ty pohledávky. A teď jsme těm klientům slíbili, že oni ty peníze dostanou a sami jsme jako věděli, že prostě už máme jako vyluxováno, že už jako nemáme kam sáhnout. Prostě ten začátek toho podnikání, to je strašlivý. No. Takže to byl v podstatě 2013, 2014 a 2015 jste teda nějakým způsobem začali využívat ten systém té elektronické fakturace nebo tady těchto věcí. A oni jsou, jste říkal, že to je nějaký mezinárodní standard a oni jsou jediní v republice, kdo to dělá? Nebo... Je tady ještě Editel, který je tady vlastně jako taková naplavenina z Rakouska, protože že spoustu těch řetězců přichází tady z těchto těch německy mluvících zemí, tak oni mají část trhu, ale ta platforma CCV je výrazně jakoby lepší v tom, že má cloudové řešení a je prostě dostupnější malým firmám a to jsou pro nás zákazníci, takže v tom segmentu, co děláme my, jsou bezkonkurenčně nejlepší.
To znamená, že vy jste věděli, že ty supermarkety jedou tady na tomhle a vlastně cíleně jste si teda našli firmu CCV, nebo už jste znali někoho z té firmy předtím? Já jsem lyžoval s jedním klukem, který pro ně dělal, chodili jsme spolu běhat, tak jsem mu říkal, co teď vlastně děláš? A on říkal, hele, tak my tady děláme takovýhle refaktury. A já jsem říkal, aha, to dává smysl. Tak jsme se setkali s těma majitelama. A oni říkali, jo, to dává smysl. My jsme teďka byli ve všech bankách tady v republice, oni všichni se na nás koukají skrz prsty a říkají, že to nebude fungovat. Tak pojďme, kluci, uděláme to spolu. No a potom vlastně v 2015 jsme měli nějaký úspěšný pilot a 2016 na začátku roku oni do nás zainvestovali. A tam jsme vlastně viděli poprvé nějaký peníze s Tomášem z toho podnikání. To znamená, super. Že oni si koupili ten podíl, dostali to jenom jako strategický partner, vyloženě to jako vykešovali. Jo, dostali jsme za to nějaký peníze. Jakoby bylo to asi jako pro obě strany fair deal, ale myslím si, že jako nic, co je zadarmo, tak jako vlastně nemá tu správnou cenu, takže oni za to normálně platili. A dostali jste to vy nebo firma? Dostali jsme to my tehdy. Jo, protože my jsme si vlastně nevypláceli skoro nic, takže pro nás to tehdy bylo jakoby docela fajn konečně z toho jakoby vidět. A koupil jste si za to něco, nebo to jenom poplatilo jako všechny ty? Spíš to poplatilo, no. Spíš to poplatilo a koupil jsem si zase nějaký byt, no. Tak jsem se vrátil jako square one. oni nějakým způsobem jako strategický partner i mluví do řízení, nebo tehdy mluvili do řízení té firmy, nebo jenom v oblasti toho softwaru, té elektronické fakturace? My s nima něco konzultujeme, my jsme vlastně i 2 roky seděli u nich v baráku na půdě v posledním patře, kam jsme se předstěhovali z takového poměrně ošklivého bytu někde na Cejlu, na Bratislavské v Brně, kde jsme jakoby začínali. Takže oni se k nám chovají jako k vlastním. Ti majitelé Dalibor Damorský a František Bezděk jsou vlastně lidi, kteří začali někde jako v raných 90. dělat tenhle ten biznis. Viděli spoustu věcí, jsou seniorní, jsou strašně fajn. A tak jak jakoby já vůbec jako Tomášovi nemluvím do toho, co on jakoby dělá v těch technologiích, tam mám absolutní důvěru, tak on mi jako moc nemluví do toho, jak to děláme v těch operations. A pro mě bylo strašně fajn, že jsem konečně měl někoho, s kým jsem to mohl konzultovat. Takže my jako s Daliborem Damborským si, já nevím, asi ne denně, ale třeba jednou, dvakrát za týden si zavoláme, máme pravidelně spolu oběd, konzultujeme věci. Jo, máme velmi, velmi korektní a fajn vztah. A tam si myslím, že jsme to strašně dobře udělali, že jsme udělali ten deal s tím CCVčkem. Tam to prostě funguje. A jaký byl ten důvod potom, že jste teda o rok později se rozhodli vlastně vzít dalšího investora na posílení kapitálu? Jste potřebovali jako peníze na další rozvoj, na další růst? Jo, nám to jako začalo generovat třeba jako, že jsme poplatili všechno a zbylo nám tak jako třeba 100 za měsíc. Jo? A to není úplně jako velká rezerva na nějaký rozvoj. Nás tam bylo, já nevím, 9 lidí třeba. Polovina z toho byla nějaký part-time a věděli jsme, že jako jestli to myslíme vážně a chceme tady jako dělat ty jardy, otáčet ty miliardy, tak musíme prostě mít velký tým lidí a musíme to udělat tak, aby to nebylo podinvestované, aby jsme nedělali chyby. Prostě musíme to k tomu přistoupit profesionálně. Už nám taky bylo trošku malý ty investiční aukce SRO, to jsme věděli, jakože aby jsme se stali partnerem pro ty velké jakoby banky a fondy, tak musíme mít jako lepší brand a prostě je potřeba jako do té firmy zainvestovat. No jako na straně těch investorů. Jo, ale na i partnerů, jako ti klienti prostě nevěděli investiční aukce SRO, služba instantní platba, co to děláte, borci? Jako, teď to není čitelný vůbec. Kdybyste se jmenoval Kožený, tak by to... Jo, my nejsme žádný marketéři s Tomášem a jsme si toho moc dobře vědomí, takže jsme věděli, že potřebujeme s tímhletím pomoc. A navíc se tady začali jako vynořovat nějaký naši konkurenti, zaplacenky a cashboti a Spotify a tady tíhle. A my jsme věděli, že máme jako dobrý náskok a jestli si ho chceme udržet, tak tohle je ten moment. Jo, my jsme cítili, že prostě tam ta energie má, že máme momentum a že to máme udělat. Takže jsme udělali takový kolo financování, přihlásila se nám tam vlastně jedna banka, asi můžu říct, že tam Rockaway a vlastně Echelon Capital.
A kam se vám přihlásili? Do toho jako tendru, že jsme hledali investora. A kam jste ho vyvěsili? No, my jsme je oslovili, že jo, tak my jsme jako říkali... Takže jste si jakoby, to znamená, zmapovali jste si jakoby trh firem, který jako investují do nějakých dalších projektů třeba. Jo, a řekli jsme, hele, my přemýšlíme o tom, že bychom jako chtěli běžet rychlejc, bude tady nějaká PSD2, máme tady Edy, potřebujeme zvětšit tým, chceme přebrandovat, chceme investovat do marketingu, takhle ty peníze utratíme, tohle z toho nakonec vypadne. Chcete to dělat s náma? A tři nám řekli, že jo. Mm-hmm. No a vybrali jsme si Echelon a bylo to právě kvůli tomu, že jsme asi si chtěli zachovat největší svobodu. Jo, že když jsme vzali tu banku, tak to bude jenom o tom, kdy prodáme ten zbytek. Rockaway si myslím, že má jako do svých starostí, to je prostě, oni jako fakt toho hodně nakupujou. A jako by vyrostl hodně, no, jo, a tam jo. By to... Jo, a tam... Byste možná byli i upozadění, nebo byste byli jeden z projektů, jeden projekt z mnoha. To jsme asi úplně nechtěli a vlastně Jirka Ridván, který je jediný vlastník a jednatel Echelon Capital, tak s ním jsme si velmi jako dobře sedli. On má za sebou PPFku, vedl M&A v komerční bance, je to prostě taky jako ostřílený finančník a pro mě zase si myslím, že jsme to udělali dobře ten deal, protože tak jak s Daliborem Damborským, prostě každý týden jsme na telefonu a já mu volám a ptám se ho, jak by řešil tohle, jak tohle a co uděláme tamhle s tím partnerem a jestli půjdeme touhle cestou nebo touhle, takže on má jakoby pozici nějakého non-executive CFO, tak hlídá, jestli jako neutrácíme zbytečně nebo naopak málo a bavíme se spolu o nějakých strategických věcech, spíš jakoby těch finančních a s Daliborem konzultujeme spíš ty technologické. A jim jste teda prodali 18% a byla zveřejněna částka, za kolik jste to prodali? Myslím si, že ne. Byly to nějaký desítky. Milionů. Korun. Korun, je tak. A většina z toho ta našla do firmy. Ale já jsem se ještě díval, ale že Echelon Capital byla jako založená někdy na konci roku 2017, začátek 2018, takže to bylo jako cíleně založený pro ten váš projekt. To je special purpose vehicle. Myslím si, že Jirka Ridván dokončil prostě nějakou jinou investici. Měl jakoby zbytečný kapitál. Kapitál. Vy jste ale v nějakém rozhovoru, že říkal, že právě s panem Ridvanem, anebo za Echelon Capital, nebo obecně, že tam byli ještě lidi ze ZUTu, pan Trpák a ještě nějaký jeho kolega. Ti tam mají jako jakou roli? Nebo... Já myslím, že ta jejich role byla jako čistě poradenská. Oni v Echelon Capital nemají žádný podíl, ale je pravda, že na té transakci se podíleli. Myslím si, že je to tak, že my jsme pro ZUT dělali financování dodavatelů. Jim se strašně líbilo to, co děláme a oni se znají mezi sebou. Takže vlastně lidi ze ZUTu doporučili tuto investici Echelonu. Mm-hmm. A potom vlastně byli součástí i toho té transakce, že jakoby s tím radili a dávali jsme to společně dokupy. Ale dneska teda oni nemají podíl v Echelonu ani teda v Rogeru. Ne, dneska nemají. Už tam v podstatě nejsou. Ne, já myslím, že nemají a mají jiný starosti. Dneska. No. Ano. Já jsem se ještě díval, nebo takhle, možná ještě řeknu, že vy jste teda jak jste zmiňoval, že jste to chtěli rozjet fakt na vážno, tak od 1.1.2018 udělali jste si akciovku, přejmenovali jste se na platební instituce Roger a v podstatě všude používáte název Roger, tak aby to bylo jednoduše zapamatovatelný. A já jsem se díval na LinkedIn Jiřího Ridvana a on má napsaný, že je CFO a investor ve společnosti Roger, ale má tam jinýho Rogera. Má tam firmu Rogers Ameriky, která teda nedělá factoring, ale dělá nějaký platební systémy v Americe nebo prostě něco jako s financema. A říkal jsem si, tyjo, tak, že by to bylo nějak... Nemáte nic společného s americkou společností, která se jmenuje Roger? Ne, já si budu muset promluvit s Jirkou o tom, jak používá social media. A znáte tu společnost? Ne, vůbec jsem to nevěděl, tohle to je novinka pro mě. Ne, nemáme nic společného, já myslím, že Jirka jenom nezvládlo tuhle operaci na LinkedInu. Tak jsem si spíš právě říkal, a pak jsem si říkal, protože ono musí být
hrozně těžký i vymyslet jako název, který nikde jinde na světě není, nebo ho někdo nepoužívá třeba v tom názvosloví a podobně. Proč zrovna Rogera? Jak bylo vůbec těžký najít ten název té firmy, který budete používat? No, bylo to hrozně těžký. Ten proces je strašně složitý. Já jsem vůbec nikdy nevěděl, že to může být takhle složitý, ten rebranding. A nás s ním provázel nějaký Robert Janča, který vlastně se staral třeba o brand Kofoly nebo Českých dráh, nebo vlastně vymýšleli i Zoot. Takže je velmi dobrý v tom, co dělá. A ten nás tím za půl roku tu transition do toho Rogera provedl. A začíná to od toho, že musíte vybrat vlastně nějaký jako archetyp té značky, jako jak se bude profilovat, co to vlastně je, jo? Taky jestli je to nějaká cool věc, nebo jestli je to jako nějaký jako wow objevení něčeho, tak tohle jsme si jako vydefinovali. No a potom jako hledáte ten název. A samozřejmě do toho vstupuje to, jestli ten název je obsazený, kde je obsazený, který trhy a tak. A je to, a s doménama asi může být i problém dneska, že? To je trouble, no, stojí to spoustu peněz, že jo? Jako Roger.cz není úplně levná záležitost. To někdo vlastnil, museli jste si to koupit. Museli jsme si to koupit, no. Kolik stojí taková doména? Jsou to nějaký stovky, no. Milionů? Ne, tisíc korun, stovky tisíc korun. Ale pořád je to hodně za doménu. Tak je to jako zdlouhavý proces a pro někoho, kdo jako nemá buňky na marketing, jako já, tak to je jako náročný. To musím říct, že jsem byl rád, že je to u konce. A myslím si, že se to podařilo. Roger je to proto, že to vychází z toho amerického leteckého Roger Dead. Jo? A je to v tom, že vy vlastně k nám dáte fakturu a můžete se spolehnout, že to je, jo? Roger over. Prostě to je zkrátka pro... received order given expect results. No. A je to prostě o tom, že k nám dáte fakturu a můžete se spolehnout, že ji budete mít hned zaplacenou. Je tam takový ten jako click efekt. Prostě pošlu to do Rogera, do třínu mám peníze, my se staráme, to v pohodě. Mně se to líbí. Právě jak jsem našel tu americkou společnost, jsem říkal, sakra, nebudou mít problém možná do té Ameriky potom, jak tam přijdou. No, ne, my to neplánujeme, to státy a určitě jako nemám to v hlavě. My jsme teďka dostali licenci na Španělsko, Polsko, Slovensko, kde třeba mluvíme s nějakýma technologickýma partnerama, ale ty státy jako vůbec v hlavě nemám. Tam jsou ty blue wine a ti to dělají dobře, je to strašně daleko. A jenom se tam jako zregulovat a tak. To nemám vůbec tu ambici. Myslím si, že ten evropský trh mi bude bohatě stačit. Ale já jsem někde četl, že vy tam chcete jít nějakým jako licenčním způsobem do toho zahraničí, že tam nechcete úplně jako budovat tu firmu tak jak tady, nebo tak i jak to máte v plánu? Jo, no tak... Je to vymyšlení tak, že vždycky tam půjdeme přes partnership. Jo, my teďka vidíme třeba Finiata německá, což je vlastně jako naše přímá konkurence v Německu, teď vlezla do Polska a vidíme, jak je to tam strašně bolí. Oni prostě dělají PPCčka, jedou online, nemají žádnou integraci a ti Poláci prostě je drtí na tom, že oni špatně hlídají rizika a utrácejí tam peníze. Mně ale přijde, že každá firma, co jde do Polska, tak normálně tak je špatně. No, jako to je strašně těžký trh, zvlášť pro Polsko je šílený. No, až tady budete mít Michala Šmídu, tak se ho zeptejte na Polsko, jak je to jednoduchý. Takže my tam vždycky půjdeme přes tu technologii, tak aby jsme díky tomu té integraci a té standardizaci toho formátu zabránili těm fraudům, aby nám prostě nikdo nemohl na tu platformu poslat něco, co neexistuje. A pokud budeme mít takový partnerství, tak tam teprve vlezeme na ten trh. A když ho nebudeme mít, tak to nebudeme zkoušet, protože prostě vidíme ty příklady kolem sebe, co se děje, kolik to stojí, jak strašně to bolí. Ale pro vás je asi stěžení jít i na zahraniční trhy, nebo jaká je tady vůbec jako příležitost v tom faktoringu? Kolik procent těch faktur nebo toho trhu si můžete tady urovat? Tady my jdem furt jako by velmi po povrchu. V Čechách projde přes faktoring zhruba 3% HDP. Jo, celý faktoringový trh v České republice má 150 miliard. Z toho asi, já nevím, 60 miliard dělá třeba faktoring komerční banky, který je teda největší. Mm-hmm. Jo, a za ním jsou seřazený, myslím, Čopka, Spořka, Rajvka. Takže především banky. Potom je ta od Unikreditu, ty Transfinance a pak Bibi, a pak vlastně my. Tak. A v Anglii přes factoring projde 16% HDP, v Německu je to 12%, v Polsku je to 10%, takže my tady ten produkt nevyužíváme správně.
Jo, myslím si, že to v tom je, že pro ty banky často ta faktoringová divize jako není úplně jakoby to prime, co chtějí jakoby stavět. Doteď bylo jako jednoduchý dělat jako hypotéky a financovat velké firmy a ty malé firmy prostě byly trochu upozaděný, teď se to bude měnit, takže my jako cítíme velkou šanci teďka, protože my na to máme super nástroj a tím, jak jsme digitalizovaný, tak umíme škálovat, už nám vlastně je trochu jedno, jestli utočíme miliardu nebo 10, nebo není, ale jo, už nás to prostě nebude stát místo 27 lidí, 270 lidí, zdaleka ne. Takže vidíme velký potenciál. Myslíme si, že ten český factoringový trh lehce může jako 3x, 4x se zvětšit. A myslíme si, že jakoby ročně klidně může 50 jako až 100 miliard otáčet jednou tady. A to si myslím, že je úplně v pohodě. Mm-hmm. A vy z toho máte zhruba procento? No, teďka je 1,17, myslím, no. Tak to není úplně špatný. Ne, to v pořádku. Tak na to, že Česká republika teda, vždycky jako lidi říkají, že Česká republika je malá, je to pořád jako lokální trh, tak tady v tomhle stylu biznisu, to není úplně špatný. Takže vás jako v podstatě netlačí bota, že byste musel obsadit celou Evropu, aby vám to něco vydělalo. Ne, vůbec ne, vůbec ne. My jsme jako happy a spíš jako jdeme na to oportunisticky. Hmm, takže chcete jako se soustředit teďka hodně na Českou republiku, je to pro vás v podstatě jako core trh? No, já mám jakoby moje cíle, já jsem odpovědný za strategii ty firmy, tak jsou tak jako 50-50. Jo, rozvíjet tady strategický partnerský v České republice a mám tam jako nějaký KPIčko svoje nastavené na to, že se domluvím s nějakým zahraničním partnerem. Hmm. Fajn, to je co se týče akvizice. Vy jste říkali, že jste dělali investiční aukce, to znamená, že nějaká firma potřebovala peníze za tu fakturu, vy jste našel nějakého investora, který teda na tom vašem portále si našel tu fakturu, kterou by třeba chtěl zafinancovat a soutěžili teda o nějaký úrok, za kolik to teda zafinancují. Ale dneska už to není jediná služba nebo jediná služba, kterou děláte pro ty firmy. Nebo díval jsem se, že nebo tenhle styl, že vy máte v podstatě těch služeb trošičku víc, že i směňujete peníze, nějaký ten invoice financing teďka s Alzou v roce 2018 rozjeli a tak dále. Takže se jako i rozšiřujete, co se týče jako dalších nějakých přidružených služeb, které s tím samozřejmě souvisí, ale jsou tam i další služby. Můžete nám trošku blíže popsat ty jednotlivé třeba nohy nebo větve ty vaše firmy dneska? Jo, pořád trvá to, že to nejdůležitější a to, co nás živí, je ta platba od Rogera. To je vlastně to zkrácení splatnosti. Mm-hmm. Jo, takže my máme službu platba, kterou nabízíme těm malým středním podnikům a říkáme jim, chcete si zkrátit splatnost na fakturách ze 60 na 3 dny? Tohle je ten produkt pro vás. Pošlete to k nám rovnou z vašeho účetního systému, to je zaintegrovaný, my vám to my zaúčtujeme. Nemusíte se o nic starat, my vám to pojistíme, orejtujeme, prostě celý to máme. Tak, k tomu máme službu aukce, kde těm investorům vlastně nabízíme tady tenhle tu standardizovanou fakturu, můžete si ji koupit. Teďka nám se vlastně stalo vlastně poprvé se Zootem, že za náma přišel ten velký odběratel a říká, vy nám tady financujete nějak hodně těch dodavatelů, pojďte nám říct, jak to děláte, kolik to stojí, my nad tím chceme mít větší kontrolu. No a proto jsme udělali invoice financing. To je vlastně takový agregátor těch faktur, který umožňuje to, že velká firma řekne všem svým dodavatelům, vážení dodavatelé, my víme, že máme prostě dlouhou obrátku zásob, podle toho máme nastavenou splatnost, ale pokud vám to nevyhovuje, tak přes invoice financing si můžete zkrátit splatnost na 3 dny. Takže vlastně invoice financing je jenom platba, kterou prezentují velké firmy. A tohle vlastně letos naimplementovala Alza. Jo, všichni dodavatelé Alzy si můžou kdykoliv zkrátit splatnost. My k tomu máme krásný rozhraní, kde vlastně oni si vyklikají jenom ty svoje faktury, které mají za Alzou, dají potvrdit, že to chtějí mít zaplacený hned a my to celý zařídíme. A teďka invoice financing může být financovaný ze 3 zdrojů. Buď to může být financovaný samozřejmě z těch aukcí investorských, nebo může být financovaný, pokud je to cash rich firma, tak tou cash rich firmou a jako odběratelem, anebo může být financovaný bankou těch odběratelů. A to se samozřejmě líbí bankám, protože ty banky za těma velkýma firmama chodí a chtějí jim dát víc peněz. A oni vlastně dneska už moc jako víc peněz ani nechtějí. Ale když jim tady otevříte vlastně financování dodavatelského řetězce,
na rizikový profil toho velkého odběratele, tak to je něco, co se jim strašně líbí. Takže to je vlastně supply chain financing nástroj, což je teď jako populární v corporate finance, a to je to invoice financing. No, samozřejmě máme spoustu dodavatelů, kteří kupují věci třeba v zahraničí, typicky v Číně, a potřebují platit jinou měnou, anebo to prodávají do zahraničí, typicky do Německa, zase dostávají jinou měnu, než potřebují, takže jsme k tomu udělali směnu. Ale to je něco, co pro nás vůbec není nosný. Není to jak Rockland FX. Prostě my děláme jakoby nějaký jako řádově desítky milionů koruny na tom jenom měsíčně. Jo. A je to takový doplňková služba, outsourcujeme to. Jo. Nemáme na tom skoro žádnou komisi, prostě to jenom jako děláme, protože... Jako přidruženou službu, jako jo, benefit v podstatě navíc. Taky jsme si chtěli zkusit cross-sell, jo. Protože jsme měli pocit, že když jako těm stovkám klientů, který v nás věří a využívají to, nabídneme něco dalšího, tak jsme chtěli vědět tu reakci. A my jsme to napsali do jednoho newsletteru a ono se nám tam prostě narolovalo spoustu. Jo, to je strašně pěkný na té finanční službě, že když si získáte tu důvěru toho subjektu, tak ten cross-sell je jednoduchý. A vy tím pádem teda, ale v tomhle případě nejste konkurencí té banky. Vy v podstatě spolupracujete. Vy ty dodáváte tu technologii a oni dodávají v podstatě peníze. Jo, už je to vidět. My třeba dneska, když se podíváte na stránky Equabank, tak financování faktur je powered by Roger. Jo. Mm-hmm. Jo, takže a ty spolupráce máme i další. Teď myslím, že nemůžu jako nic dalšího jako teďka říct tady, ale asi to brzo bude někde vidět. A to domlouváte vy konkrétně tady tyhle díly? No, právě tohle s tímhle mi pomáhá hodně Jirka Ridvan. Děláme to spolu, tady tyhle bankovní díly děláme společně. A přes tu Alzu teda jste jako jediná možnost, kterou oni si tím můžou jakoby vybrat, jo, ti dodavatelé, že máte nějakou jako exkluzivitu tady v tomto? No ne, jakoby Alza jim to nezakazuje, oni klidně, jestli se chtějí trápit, tak můžou používat nějaké bankovní faktory. Ale pomáhají vám jakoby v tom jasně, marketingu, že vás? Ta jako user experience toho dodavatele do té Alzy, než aby jakoby musel ze svého účetnictví vytisknout do nějakého formátu nějaké pohledávky, naklikat to do nějakého systému, počkat, případně ještě dodat nějaké dodací listy. To je prostě, to je pase. Celá Alza běží dneska na EDI. Oni, všichni dodavatelé tam vlastně zbožových faktur tam jedou přes EDI. Takže my jsme na tenhle ten datový tok napojení se souhlasem Alzy samozřejmě. Máme vytvořený schránky pro všechny ty jejich dodavatele, kterých já nevím, jaký, to asi nemůžu říct, to, takže je jich hodně prostě. A každý ten dodavatel si tam prostě na dvě kliknutí může dostat peníze hned. Jo? Typicky prostě já teď potřebuji na výplaty, tak půjdu tady do toho Alza Invoice Financing, kliknu si tady na dvě věci a vypadne mi z toho prostě spoustu peněz. A mám to vyřešené. Nemusím chodit jakoby prosit někoho, posílat někam nějaký report, vůbec ne. Cvak, cvak, zaplaceno. Jak bylo těžké dostat se do Alzy a domluvit to s nima? Oni jsou strašně šikovná firma. My jsme oni nás znali, myslím, jejich CFO nás znal, myslím si, že to byl i náš investor. A potom CCV informační systémy má hlubokou integraci pro Alzu, takže my jsme tam jakoby se dostali docela lehce, ukázali jsme jim vlastně to, co jsme dělali pro ten zoo, to oni řekli, hele, to dává hlavu patu, pojďme to vyzkoušet. A tím, že je to jako nestálo žádnou technickou integraci, protože my už všechny ten edit to umíme číst, tak my jsme to vlastně jenom zapli. A to bylo strašně super. Jo. Třeba Citibank koupila americkou firmu C2FO, který dělá něco podobného. Oni se specializují právě jenom na ten supply chain financing, na to invoice financing, čemu tady my říkáme. A v České republice je jenom jedna firma, která je pro ně zajímavá. Myslím, ta největší, že jo. Protože jinde to nemá smysl, protože ty implementační náklady jsou tak vysoký, že by se jim to nevrátilo. A díky tomu EDI my jsme tohleto překlenuli a EDI dneska využívají nějaký jako stovky velkých firm v České republice. To znamená, že máte seznam těch firm, které jsou vlastně pod tím EDI? A ty budete oslovovat a nabízet jim to, co s tou Alzou. Jo. My se úplně jako nejsme tak, že bychom jako úplně rozesílali nabídky a pojďte jako s námi dělat. My bychom, samozřejmě je to nový produkt, takže my to chceme mít úplně krásně vychytaný. Teďka máme v pipeline další dvě firmy, které to jako naimplementujou a budeme implementovat do dalších. No. Dává to smysl, dodavatelé to používají, takže. Mně to přijde, nesete vy vůbec nějaký jako riziko
toho, že se něco jako nepovede, nebo můžete zkrachovat, když nemáte dluhy, nebo když vy nepůjčujete přímo ty peníze a pouze vlastně propojujete ty firmy s těma investorama? No to my se právě snažíme, aby my jsme jako nemohli zkrachovat, jo, protože my prostě tam by nemělo vcházet do toho naše kreditní riziko. Jo, my máme být fakt jenom ten administrátor a ti investoři mají být úplně v klidu, že tomu Rogerovi se vlastně nic nemůže stát. A i kdyby se mu něco stalo, tak my jsme platební instituce, jde to na účty, které jsou určené k poukazování peněz. Kdyby jsme šli do nějakého insolvenčního řízení, tak nějaký ten nucený správce to převezme a bude to dál klírovat. Jo. Prostě my nechceme nikoho ohrožovat naším kreditním rizikem a já tu firmu celou dobu tak jakoby stavím, aby to byla platforma. Aby jsme neměli jako vlastní knihu, jo, aby jsme tím nebyli ohroženi. Největší riziko, co máme, je reputační. Jo, my jsme velmi dobře a to riziko je v tom, že tam budou prostě tituly, které budou zaplaceny pozdě nebo vůbec. Jo, a teďka máte dvě rizika, které nesete v tom biznesu, co děláme my. A to je kreditní riziko. Jo, že vám prostě ten odběratel, ta velká firma nezaplatí, tak to jsme schopni pojistit. My tím, že máme dobrý track record, tak máme vlastně koupený pojistky od dvou velkých pojišťoven. Tady jsou čtyři pojišťovny, které dělají corporate credit risk. Takže my, a který to jsou? Je to Atradius, Coface, Kupek se přejmenoval na Credendo a Euler Hermes. Mm-hmm. Tak my se dvouma z nich spolupracujeme. To jsou zahraniční asi všechny? Jo, všechny jsou zahraniční a Kupek byl český a myslím se, že to prodali někomu. No a my s nimi spolupracujeme a znamená to, že vlastně my nejčastěji financujeme jenom 75% z té faktury z mnoha dobrých důvodů. Jo? Mm-hmm. Prostě, jaký bezpečnostní poštář? Jasně, máte. Vratky, reklamace, může se někdo stát nespoleným plácem, DPH, etc. Jo, těch důvodů je celá řada. 75% je podle nás správně. A právě když vidíme, že tam je nějaký kreditní riziko, ten náš jako model, my mu říkáme Greenkeeper, nám řekne, hele, tady jako dobrý, můžete dát na platformu, ale pojistěte to. Tak my to pojistíme a když ta firma jako nezaplatí, tak to kreditní riziko nese ta pojišťovna. Takže ten malý dodavatel je v pohodě, nemusí nám vracet žádný peníze a investor je taky v pohodě, protože to dostane od pojišťovny. Takže s kreditním rizikem jsme se vypořádali a v podstatě jako by se nám nestalo, že by, a teď to klepu na dřevo, že bychom to jako špatně vyhodnotili, něco nepojistili, prostě nám zkrachlo něco. A pojišťovna možná to vždycky zaplatila? Jo. Mm-hmm. Jo, my už nám vypověděli jednu smlouvu, ale to je prostě život, no. Takže to jsme outsourcovali a potom tam vzniká to riziko toho fraudu. Že vám prostě pošle někdo fakturu, která je nepravá. Mm-hmm. To se taky stalo už? Jasně. No, já jsem si jednu koupil, tu první, to jsem si koupil z vlastních peněz. Za jednotky milionů to bylo, prosím. To je super. Takže jako velkou facku jsem dostal sám. A tam jsem zjistil, že si prostě na to musíme dávat pozor. Že lidi to je fakt, že vlastně ty firmy toho můžou chtít využít. Že... Hmm. A teďka vlastně už většina celého toho, co financujeme, tak teče přes to EDI. A vlastně cokoliv je v tom formátu EDI, tak je potvrzený od toho odběratele, že mu to matchuje s tou objednávkou a že je to platný a že to nerozporovatelný. Takže většinu už jsme pokryli. A teďka s tou druhou částí tam prostě implementujeme spoustu jako vychytávek a věcí, aby jsme to odhalili. Jo, když třeba to PDF-ko někdo nějak pokřiví, je s ním kreativní, tak my to na to přijdeme a hnedka konfrontujeme toho odběratele, jestli on tam tu fakturu má, jestli vidí. Když třeba dostaneme dvakrát stejný dokument, jo, prostě těch čeků, který jsme už jako vymysleli a těch patternů, který na nás někdo zkusil, je prostě strašně moc. A to dělá člověk nebo máte nějakou v úvozovkách umělou inteligenci na to? No, my umělou inteligenci, to je asi silný výraz. My jako vždycky to, co dělá člověk, tak se snažíme nějak automatizovat, jo, pokud to jde. Takže snažíme se mít co nejlepší procesy a snažíme se co jako nejvíc těch věcí zautomatizovat. Prostě my dneska postoupíme každý měsíc, máme zhruba 800 aukcí, možná necelou tisícovku, v každé aukci 5 faktur, tak se bavíme o nějakých 4-5 tisících faktur a to jako, když polovina není edit, tak 2000 nebo 1800 prostě rukama neskontrolujete, jo? Takže tam musíte mít nějaký čeky. A my ten default rate máme fakt jako nizoučkej, my máme třeba 0,01, 0,09 z celého objemu. Jo? Historicky v roce 2016 jsme přišli asi o 60 000 korun, v roce 2017 jsme přišli o 240 000 korun.
Jo, a ani jedno z toho nebyl fraud. Jednou to bylo prostě tím, že někdo, jakoby nějaký dopravce rozbil auto a nepokryla to pojišťovna, a po druhý to bylo zahraniční firma, která zkrachovala, a to byl nějaký přebytek po tom, co nepokryla pojišťovna. Takže jakoby, když jsme měli třeba, nevím, z 250 milionů 60 tisíc nebo z půl miliardy 200, já nevím, kolik to bylo, tak to jsou podle mě jako velmi dobrý výsledky. A když se třeba díváme na ty ostatní platformy, tak ty to, co máme my 0,01, tak oni mají až ke 2%. Jo, takže když jako se díváme na ten benchmark, tak jsme na tom dobře. Je to hlavně tím, že máme důraz na tu digitalizaci. Mm-hmm. No. Vy jste dneska profinancovali už přes 2 miliardy? No, necelý 2,5 miliardy. Z těch 150 na tom 150 miliard na tom trhu, který jsou? Jo, no, každý rok, dneska vlastně letos profinancujeme něco přes 2 miliardy z těch 150, takže fakt jako maličko. Ale co do počtu klientů, tak už jsme vlastně dneska asi největší faktoringovka, protože my máme právě maličký klienty. Mm-hmm. Ty bankovní faktoringovky mají třeba desítky, ale velikých klientů, a my máme stovky maličkých. Mm-hmm. Ale já jsem si ještě všiml, když jsme u toho rizika, takže od 1.7. tuším 2019, tak zakládáte nějaký další rezervní fond, který má chránit ty investory. Proč jste se pro to rozhodli? No, to je úplně jednoduchý. Ono, když máte tolik těch aukcí, tak je jasný statisticky, že se vám něco nepovede. Prostě někdo si toho černého Petra vytáhne. To tak je. A tím, že ti investoři, ne tak jak na zonkách, nekupují části, ale oni kupují celý ty pohledávky nebo ty balíky těch pohledávek, tak by si to vlastně vytáhl jeden investor, který by to vyhrál. A nám tohle to přišlo jako zásadně nefér. Myslíme si, že by nám to mohlo způsobit i jako nějaký reputační problémy. A prostě to nechceme. A udělali jsme vlastně dotazníkové šetření mezi tou tisícovkou investorů, a 90% odpovědí bylo, že říkali jo, my to chceme, udělejte to pro nás, takže jsme to zavedli. Není to jako naše nějaké rozhodnutí, prostě jsme si říkali, tohle bude potřeba, je potřeba to nějak jako nastavit, a bude to udělané tak, že vlastně každý ten investor odvede 10% z toho svého výdělku do toho rezervního fondu, a my, když se nám třeba něco nepovede letos, v roce 2019, tak to budeme se snažit 2 roky skolektovat, a když se nám to nepovede, tak na konci roce 2021, za to, co se vybere v roce 2021, tak to rozdělíme mezi ty investory, kteří byli v úvozovkách poškozený v roce 2019. Mm-hmm. No, my jsme se zase trochu inspirovali jinde, je běžný na těch platformách, že třeba investoři dávají 20% té platformě z toho výnosu. A my tím, že ty výnosy byly nízký, tak jsme po nich nic nechtěli, brali jsme si fíčko jenom od klientů, ale teď jsme si řekli, že by bylo fér si vzít třeba 10% od těch investorů a dát to do toho rezervního fondu. Že my si tím jako nezvýšíme jako naši marži, ale dáme to zpátky do toho trhu, uděláme něco zlepší. Jaký to mělo ohlas? No, jak jsem říkal, přes skoro 90% řeklo, že to chtějí. Mm-hmm. Jo, měli jsme, samozřejmě, lidi jsou různý, těch 10% jakoby nám říkalo, že s náma nebude investovat, takže to takhle nechtěl. A to jsou jako většinou investoři, kteří třeba s náma jsou chviličku a měli jako jenom štěstí na všechny aukce, které byly dobrý, a potom se občas stane, že nějaká aukce je po splatnosti, a tam ti investoři začnou být trošku jako nervózní. V 99,9% se to vždycky vyřeší, ale ti, co jsou s náma dlouho, tak si myslím, že to oceňují, tenhle ten krok. My už jsme si teda řekli, co to ten factoring je, jakým způsobem to na té vaší platformě funguje, ale já bych chtěl jít ještě trošičku víc do hloubky. To znamená, pokud se na to podívám, že jsem ta firma, která potřebuje zkrátit teda splatnost těch faktur, tak co já vám zaplatím a kdy musím, jak vlastně to, kolik projeví teda ten poplatek, který vy si berete, tak vám platí ta firma. Je tak. Jo, a ten je fixně daný a platí vám jako dopředu, po zaplacení, průběžně, nebo jak to je? Tak představte si, že jste ten pekař, co dodává do toho supermarketu. A každý měsíc tam dodáte za 100 tisíc. A teďka přijde ten supermarket, řekne, ty vaše housky, ty jsou bezva. Pojďte nám dodat za 1 000 000. A řeknete, tak jo, tak pečete housky jak o život a teď tam máte tu fakturu za 1 000 000. Odpálíte to v nějakém tom rozhraní, a protože je to náš partner, tak vám tam pípne super faktura, fakt veliká. Kdybyste potřebovali řešit cash flow, tak můžete tady kliknout na tohle tlačítko, projdete registrací za 9 minut a my vám to zaplatíme do 3 dnů. Tak řeknete, no tak jo, protože už tady na mě křičejí a bouchají, že bych měl zaplatit tu mouku, tak kliknete, vyplníte registraci a my vám pošleme nabídku a řekneme vám, když nám pošlete tu fakturu za 1 000 000, tak vás to bude stát třeba procento a dáme vám 75% dopředu.
tak jako pekař řeknete, že jo, a my tu pohledávku nabídneme v aukci. Pobijou se o to investoři, vyhraje to investor s nejlepší nabídkou, já nevím, třeba 3,6 PA a pošle nám 750 tisíc z toho milionu. Protože financujeme vždycky 75%. Ano. My druhý den to dopravíme k tomu pekařovi, ten má vyřešeno, dostal 3/4 faktury zaplacený, může poplatit všechny svoje faktury a vlastně většina těch malých firm čeká už jenom na svůj zisk, který se pohybuje někde okolo těch 10-20%, na který si rádi počkáme. A to vaše fíčko vy si vezmete z těch 750 tisíc? A teďka, my mu nepošlem celých 750, ale pošlem mu jenom 740. A potom po těch 2 měsících zaplatí ten supermarket, a zaplatí milion na náš účet. A my víme, To znamená, že to platí přímo vám potom jo, už ten supermarket, jo? Tak byste mohli utýct, že? Jasně. Někdy je to tak chytrý, že my už vlastně zkoušíme díky PSD dvojce si sáhnout na účet toho klienta. Vlastně už ani neměníme ten účet, jenom si vezmeme tu platbu, která nám náleží. Mm-hmm. Takhle to jednou bude fungovat všude. Takže pro ně je to příjemný, že nemusím měnit číslo účtu toho odběratele. My víme, že 750 zaplatil ten investor, tak mu to pošlem zpátky, plus víme, že to bylo na 60 dní, že jo? A on to vyhrál za 3,6 PA, takže za každý měsíc 0,3, takže 0,6, takže mu pošlem řádově, já nevím, jaký 4,5 tisíce. Mm-hmm. Ty mu pošlem z těch 250 tisíc, co bychom měli posílat tomu pekařovi ještě. Takže pekařovi nepošleme 250, ale pošleme mu jenom 245. Nebo 245. Takže se vlastně sčítá, protože jste říkal, že jste někdy na kolem třeba 4% vlastně financování, když se sčítá ten výnos pro toho investora, za který on to vyhrál, plus vlastně ten poplatek pro vás. Jo. Ale výhodou pro tu firmu je to, že neplatí nic vlastně z vlastní kapsy, že to funguje, jak já nevím, když pojišťovna mě vyplácí nějaký pojistný plnění minus spolúčast, tak tu spolúčast neplatím ze svého, ale prostě mě pošle o to míň. Je tak, jo. On nám neplatí žádný faktury, my si to prostě započteme a stáhneme z toho financování, nechcem ho s ničím jako dalším zatěžovat. Samozřejmě, kdyby si 2 měsíce počkal na tu fakturu, tak by dostal o nějakých těch 1,5% víc, jo. Ale mohlo by ho stát biznis, jo? Přesně tak. On by neudělal ten milionový biznis s tím supermarketem. Takže to jsou naši typický klienti. A nejvíc, co financujeme, tak financujeme právě firmy, které dodávají do velkých firm a rostou. Mají dobrý produkt a někdo ten produkt chce. A to už je vlastně i část toho riskového modelu hotová, protože pokud ta velká firma se rozhodne, že něco je tak dobrý, že to chce, tak většinou to dává hlavu patu. My nikdy nefinancujeme prostě malýho dodavatele, který dodává do malýmu odběrateli. To nikdy neděláme. Uh-huh. A jakou jste viděl nejdelší splatnost? 270 dní, myslím. 270 dní? Jako automotive linku. Tam je běžný, že vlastně tu linku zaplatí až potom, co ona se rozjede. To je 3/4 roku. Jo, to je dlouho, no. To potom i jako na to řízení vlastně toho cash flow té firmy, to je, já vím, že protože otec dřív podnikal a dodával právě něco do supermarketů a pamatuju si jako malej kluk, že jako z tohohle měl nejvíc šedivý vlasy, že právě on potřeba zaplatit zase ty svoje dodavatele a ty supermarkety prostě říká normálně 90-120 dní úplně v pohodě a to spoustu z nich bylo drzích tak, že to nezaplatí ani přímo ve splatnost, že to třeba někteří zaplatí až po splatnosti, to bylo teda tehda, ale tak je to třeba 15 let zpátky. Nicméně hádejte se se supermarketem, že jo? A ještě když to potřebujete, ten biznis. Tam ta vyjednávací síla těch malých dodavatelů je fakt nízká. Ty supermarkety možná to jako nemyslí úplně zle, že by chtěli to prodlužovat ještě, ale oni často mají třeba jenom 2 platební dny v měsíci. Jo, že prostě tam naimportují ty dávky a oni, když se schválí, tak to udělají prostě každou druhou středu. No a to vám ale v průměru samozřejmě zvedne tu splatnost ještě o dalších třeba 7, já nevím, 10 dní. Jo, takže já jako rozumím tomu, že pro ty malé firmy je tohle strašně nepříjemný, jo? Že když máte někde 90 nebo 120 dní splatnost a ještě se vám to prodlouží na 130, tak to je prostě fakt hrozně dlouhá doba. A když vezmu tu vaši platformu, ono je známo, že třeba když vezmu Zonky, které v podstatě fungují teda trošičku podobně, jo. Ale na retailu, že v podstatě teda lidi půjčují lidem, tak tam se ví, že v podstatě je přetlak investorů, že je mnohem víc lidí, kteří by chtěli půjčovat peníze nebo investovat peníze, než těch, co si potřebují půjčit peníze. Jak je to u vás, ten poměr?
Je to ve vlnách. Vždycky to, nikdy to není jako lineární, že byste to měl perfektně stejně. U nás je to tak, že my vždycky, když máme jako lehký přetlak investorů, tak to stlačí tu úrokovou míru. My to potom jako zvládneme dobře nadspat do toho trhu a říkáme, dívejte, nám to spadlo na 3,6, korporátní úvěr v bance je za 4. Jakoby dívejte, fakt jako Roger teďka financuje levněji při tomhle priboru než banky. Tak se nám podaří nabrat nový klienty, takže nám poskočí jako nabídka faktur a to portfolio investorů si může víc vybírat, takže poskočí úroky. Jak poskočí úroky, tak zase, že jo, jednak lidi si to řeknou mezi sebou, že na platformě poskočili úroky, my občas vydáme nějaký článek, nějaký press release máme, atrahujeme víc investorů, takže ono pořád to jde v takových jakoby vlnách a ten biznis nám rok od roku roste o nějakých necelých 100%. No. Jak moc vám daří oslovovat ty malé firmy? Nebo musíte se jako hodně snažit? Máte i nějaký další salesmeny, který jako obíhají a volají těm malým firmám, že je tady ta služba? My už jako cold cally neděláme vůbec. K nám chodí poptávky z té partnerské sítě. Chodí k nám poptávky z nějakých PPCček onlineů. Nejvíc asi z té partnerské sítě. Jo, kde vlastně ty lidi v tom svém systému vidí, že teďka vlastně si můžou zkrátit splatnost tady na té faktuře, tak na to kliknou, nám to padne do salesu jako lead a někdo jim volá a říká, jo, vy jste si tady klikli na to, my vám můžeme zapnout toho Rogera. To znamená, že spíš oslovujete ty partnery, kde byste mohli právě svítit, než rovnou na ty malé firmy. Takhle si myslíme, že to B2B je správně. Český podnikatel je konzervativní, opatrný. A když mu tu službu naservírujete dobře v rozhraní, který on mu věří, jo, nebo ve službě, který on věří, co už používá, tak ten success rate máte výrazně větší, než když ho budete nahánět někde na nějakých stránkách a svítit na ně nějakýma nevákyma. Vlastně se asi rychleji dostanete i k většímu počtu těch firem. Teď mě napadá, kolik má Alza takových dodavatelů? No já si myslím, že to nesmím říct, ale jsou to vysoké stovky třeba. Ty prdě. Takže jako nemají třeba tři nějaký hlavní dodavatele, že jich je fakt jako hodně. Je jich strašně, jsou to stovky. To znamená, potom vy se dostanete v podstatě k ním a kdybyste je měli oslouvat jako napřímo, tak z toho posadete. No, asi by to šlo hůř, no. Fajn, tak to je z pohledu teda té firmy a z pohledu toho investora. Pokud já bych si chtěl teďka udělat teda účet na Rogeru, tak stojí mě to něco, co pro to musím udělat? Ne, normálně přijdete roger.cz, podíváte se na aukce, nebo tam si vyberete, že jste investor, kliknete na aukce, registrovat, 4-minutová registrace, pošlete nám dva doklady, pošlete nám korunu, aby jsme uvěřili, že to váš účet, to my musíme kvůli AML-KYC a směle do toho, můžete začít bidovat. A ty aukce teda běží, jste říkal 18 až 20, nebo každý den? Nebo... Jo, oni běží celý den, končí mezi 18:30 a podle toho, kolik jich je, myslím, že končí po těch 5 minutách, takže když jich je, já nevím, třeba nějakých 40, tak to je nějaký necelý 3 hodiny třeba, takže od 6:30 do 10 třeba jedou ty aukce a končí každá po 5 minutách prostě, ale svítěj tam, aukce do 100 000 je vystavená 24 hodin, aukce do 1 000 48 hodin a aukce nad 1 072 hodin. Mm-hmm. A to mě pak vyskočí někde nějaká notifikace, nebo jak já můžu jako zjistit, že je nějaká nová aukce, která by mě mohla zajímat? No každý den, když se tam k nám registrujete, tak vám chodí přehled těch aukcí, vlastně myslím ve 4 hodiny a plus samozřejmě do té platformy si můžete lognout. My jsme měli nějakou apku na Invest aukce, teďka je rebrandujeme na Rogera, takže vyjde nová, krásná. Takže to budou mít investoři zase v telefonech. A musím mít nabitou nějakou peněženku, abych to mohl koupit? Ne, to právě ne. My jsme regulovaný podle platební instituce, podle písmene F, což je poukazování peněz. A to znamená, že vy nám pošlete z účtu, který jste si u nás registroval peníze a my je do 24 hodin, vlastně vždycky ten den, protože se nám vygenerují automatický příkazy, dostaneme k těm dodavatelům. A stejně to děláme s tím sběrným účtem, kde nám platí ty velké firmy a my to distribuje. Takže nemáte žádnou peněženku, my vás nenutíme k tomu mít u nás žádný účet. Ale jde to teda přes váš účet, takže když jako půjdu ad absurdum, pokud by se vám v jednu chvíli podařilo od těch investorů nabrat poměrně zajímavou sumu, tak byste s tím i teoreticky jako mohli někam utíct. No tak my to klírujeme průběžně, takže bychom museli přestat klírovat, aby jsme to tam jako nahromáždili a upřímně myslím si, že by to jako nebylo asi víc, než jsme jako dostali peněz třeba od toho investora. Jako, kdybychom chtěli utéct, tak už jsme asi utekli. No.
Kam byste utekl? No, jako já už jsem to rozvažoval tehdy, jako tohle už mám vyřešený. My, když jsme dělali Santanderu, tak jsme testovali kreditky, nějaký portfolio pro firmy, a samozřejmě jsme to otestovali na portfoliu jakoby na portfolio našich manažerů interně, aby jsme věděli, jestli fungují. No a tak já jsem to měl starost, tak jsem to spustil do produkce a stalo se mi to, že jsem nevěděl, že máme takovou funkcionalitu, že se automaticky mergují účty. Takže najednou jsem kreditkový účet zmergoval s clearingovým účtem Santanderu a měl jsem přístup asi k 50 milionům liber. Tak jsem si říkal, jestli někdy byl ten okamžik, tak to bylo teď. A tak nějak jsem si říkal, že to asi nemá zapotřebí, že asi budu v pohodě i bez toho. To asi není ta správná cesta. Mm-hmm. Dobře, takže já si vyhraju teda nějakou tu aukci, takže to funguje v podstatě jak na aukru. Je tak. Jo, vyhraju tu aukci. A jaká je pravděpodobnost toho, že to jako fakt, jaký tam je jako přetlak? 2-3 investoři na jednu aukci. Mm-hmm. Hmm. Takže potom já tam sázím, jako za kolik jsem ochotnej to teda financovat, jo, dám si tam nějakou hranici, pod kterou třeba jako nechci jít, a pak mě teda oznámíte, tak jste to vyhrál, pošlete nám peníze. Dostanete platební pokyn, no. Takže já posílám peníze a v podstatě každá ta faktura má asi nějakou splatnost, že jo, to tam vlastně všechno je napsané, jaký to má parametry, a čekám v podstatě potom, až mě ty peníze vrátí zpátky, vy mě vyplatíte k tomu i ten výnos a já můžu vlastně investovat dál. Neplatím tam žádný nějaký vstupní poplatky, průběžný poplatky nebo nějaké poplatky vám za to, že můžu přes vás investovat. Ne, nic takového. Jediné, co děláte, tak od 1.7. vám budeme brát 10% do toho rezervního fondu. Ale nám neplatíte nic. Ten přístup na tu platformu je zdarma. Za využívání účtu si nic neúčtujeme. Mm-hmm. A vy jste říkal, že máte dneska tisícovku investorů. A ta paleta těch investorů, jste říkal, tam jsou dneska už i třeba banky, nějaké fondy, nějakí jednotlivci a tak dále, tak máte nějakou jako konkrétní statistiku? Přes 80% jsou fyzické osoby. Mm-hmm. A průměrná investice je v jaké výši? No, průměrná investice, to je průměrná aukce, to je zhruba těch... Jo, že se nemůžou se dělit, že jo? Že já nemůže víc investorů koupit jednu tu fakturu. Ne, nemůže. Máme úplně maličký aukce, vlastně, který začínají od tisícovky eur, a potom máme veliký aukce, teďka jsme měli třeba aukce za 7,5 milionů. Mm-hmm. Takže jako každý investor si tam najde ten svůj správný tiket. My doporučujeme jakoby si dělat portfolio samozřejmě, abyste jako neměl vsazený celý ten jako třeba milion, který se rozhodnete tam placeovat na jedné faktuře, tak byste si jich koupil 10-15 prostě. A vlastně nevím teďka, kolik u nás průměrný investor má uplacováno. Může to být v nějakém řádu asi nižších jednotek milionů korun. Mm-hmm. Fajn, tak teď už to chápu, jakým způsobem to funguje, jak na straně těch investorů, tak na straně těch firem. A jaké vy máte další vize s tou společností, s tím Rogerem? Krom samozřejmě, jak jsme se bavili, nějakých třeba vstupů na zahraniční trhy, tak jaký výzvy třeba v následujícím roce, dvou před vámi stojí? No, my jsme teďka vlastně už se začali zkoušet to, že když vidíme, že ta firma dobře dodává to zboží do těch velkých firm, tak ten cyklus té výroby, té služby nebo toho zboží je delší většinou, než jenom jakože až to odevzdají, že jo. Takže my teďka jsme si vyzkoušeli, že vlastně od nich koupíme tu budoucí pohledávku. Jakoby to, co vlastně na čem oni začínají pracovat, tak my to koupíme už předtím. A jakým z toho vznikne ta pohledávka, kterou jakoby oni odevzdají tu práci. To znamená nějaký future contract vlastně. Jo. Mm-hmm. A tohle to jako začínáme financovat. Párkrát jsme si to otestovali a má to jako výborný ohlas, takže to je něco, co budeme standardizovat. Jo? Takový jakoby projektový financování. A tím, že to jako zase navážeme na to, že my vidíme v EDI objednávky, tak to zase bude ultra digitální a prostě to bude jako pěkně odsejpat. A budeme schopni to škálovat. Jo, bude to vlastně přímá konkurence provozním úvěrům. Jo, buď to si na ten provoz té firmy vezmete nějaký úvěr u banky, nějaký konťák, anebo si to necháte od Rogera jakoby profinancovat, tu výrobu, ty služby nebo toho produktu, a potom, jakmile to zboží nebo službu odevzdáte, tak vám vznikne pohledávka, kterou si znovu necháte profinancovat. Mm-hmm. Což můžou teoreticky kombinovat, že? Přesně tak. Takže to je něco, co
co se nám líbí, co budeme určitě rozvíjet. A teďka tím, že máme jako tu integraci do těch účetních softů, tak asi budeme bankám časem i pomáhat. Banky mají spoustu úvěrů zajištěných pohledávkama. A vlastně to reportování těch pohledávek je trochu bolestivý. Musíte to jako vyexportovat do nějakého salda, převést do formátu, který se líbí bance, naimportovat to tam. A tohle je nějaká práce, kterou jako velké firmy nemají, že jo? Už se jim to tam děje automaticky a my bychom tohle to chtěli udělat dostupným i těm malým firmám. Takže my si myslíme, že naše strategie je taková, že budeme jako víc a víc spolupracovat s bankama. Budeme jim dodávat prostě nějaké chytré řešení, které oni by rádi jako vyvíjeli, ale pro ně je to priorita třeba 12, protože mají prostě spoustu compliance projektů a spoustu retailových projektů, které musí udělat hned. Tak tohle od nás budou outsourcovat. No a budeme dál rozvíjet to portfolio těch služeb na financování malých a středních podniků, protože to jsou tahouni naší ekonomiky, dělají 40% HDP a jsou podfinancovaný. Takže tam my se budeme dál soustředit, vidíme tam, že je tam prostor. Kdyby to pochopili ti nahoře. mě ještě zajímá, nakolik se cítíte jako finanční společnost a nakolik jako technologická společnost? No, jak 50-50 jsme ten fintech. Jo, má to určitě ten finanční aspekt. Ale jdeme na to jako pod hodně tím technickým, technologickým úhlem. Myslím si, že jsme fakt jako fintech v tom pravém slova smyslu. Kolik máte programátorů? 9. A to jsou přímo zaměstnanci vás, nebo třeba využíváte i jako zaměstnance té společnosti CCV? Ne, máme naše. S nimi spolupracují. Jak moc je těžký dneska najít programátora? To je docela cená komodita už. No, my jsme, jak jsme jako něco udělali s tím brandem a začali jsme jako víc mluvit o tom, co děláme, tak se nám začalo jakoby dařit dobře hajrovat. Teďka jsme třeba otvírali 3 pozice a vzali jsme 4% těch lidí, jo, což na dnešním trhu si myslím, že je super výsledek, že máme prostě takovejhle přetlak kandidátů a byl jsem úplně jako nadšený z těch lidí, který jsem viděl, jak byli chytrý a skoro jsem se říkal, to je dobře, že už tu firmu máš založenou, protože teďka na tom trhu je jako docela dobrá nabídka. A ta konkurence je dobrá. To prostě... A proč myslíte, že jdou za vámi? Jaký typ jste firmy pro zaměstnance? No, jste svobodnou firmou? Nevím, co to znamená, ale myslím si, že to, proč jdou za náma, je, že oni nechtějí do korporátu, protože ví, že tam budou jenom číslo. A myslím si, že skoro důležitější než ty peníze je pro ty lidi čím dál tím víc ten impact. Že to, co dělají, dává smysl. Jo, že prostě vidí, že my točíme ty videa o těch spokojených klientech, který tam jako fakt říkají prostě do té kamery, že se jim teďka ty zakázky dělají líp s tím Rogerem. A oni ví, že tohle můžou být součástí, že to prostě má dopad. A že nebudou jenom nějaký korporátní číslo. Tak tím si myslím, že vyhráváme. Mm-hmm. Když jste zmiňoval, že nejde jenom o peníze, jak moc se na to dívají třeba ti vaši investoři? Já jsem se koukal, že za rok 2018 jste měli jako společnost obrat něco málo přes 10 milionů korun. Čistý zisk přes daněním něco kolem 400 tisíc korun, což není úplně na výplatu nějakých velkých dividend. Tak jak se na to dívají ti investoři? No tak, že jo, my jsme jako regulovaná platební instituce, takže nám ten obrat, který uděláme v těch pohledávkách, nejde do výsledovky. Jo? Takže my v loňském roce jsme profinancovali faktury v nominální hodnotě 1 miliardy, asi 737 milionů, teda jsme profinancovali loni. A z toho to fíčko nějaký 1-2, to je to, co vidíte v té výsledovce, plus jsou tam nějaký úroky. Pod tím vlastně je zavěšený ještě jako 100% dcera, ten invoice financing a ten loni tomu to jde, protože to není finanční platební instituce, tak tomu to jde jako do výsledovky, tak ten má jak necelých 100 milionů obratu a z toho taky zbyly nějaký jako 2 miliony. Takže my celkově plus, když tomu připočtem ty výnosy těch investorů, který jsme rozdali, což jsou vlastně taky jako revenue z té platformy, tak to je nějakých dalších 5. Takže my se díváme jakoby celkově, že nám ta platforma vydělala nějak okolo necelých 20. A to už si myslím, že je jako pěkný výsledek. Prostě něco jsme rozdali investorům, něco máme tamhle v dceřiné společnosti, která vyvíjí super produkt. No a něco nám vydělává ta core platforma. My vůbec nepřemýšlíme nad tím, že jakoby budeme vyplácet dividendy. Tohle, co děláme, není
není na mlíko. My to máme na maso. My budujeme jakoby něco technologického, chytrého, co jednou bude sloužit jako nějaký velkému počtu nebo nějaký, bude součástí nějakého finančního celku. Jo? My asi nemáme úplně plán, že bychom v té firmě chtěli zestárnout a předat ji dětem. Tak to není. A měl jste nějakou nabídku už třeba na prodej toho vašeho majoritního podílu? No, jakoby někdo se nás ptal už a zatím jsme říkali, že na to je brzo, ale máme pocit, že k tomu nazrává doba. Zvlášť, kdyby nám to třeba pomohlo s nějakou tu zahraniční expanzí, tak si to umíme představit. Mm-hmm. A zbavil byste se pak toho úplně, nebo byste ne. v té firmě zůstal jako ten výkonný člověk? Ty díly se dělají většinou tak, že oni chtějí po těch foundrech, aby si nechali 20%. To je vlastně i něco, s čím bychom byli asi komfortní. A je třeba podmínkou vyloženě k tomu, že tam musíte 3 roky zůstat ještě v té firmě. Jo, mě to, co dělám, to mě baví, ale úplně upřímně, my si teď jako nevyplácíme žádné jakoby horentní sumy ani bonusy a všechno reinvestujeme do té firmy. Takže si myslím, že v nějakém horizontu to spěje k tomu, že se staneme nějak u součástí velkého celku. Jo, protože my těm klientům dáváme jenom jako část služeb, který oni potřebují. A v podstatě velká část služeb nám tam uniká. Když se podíváte na tu banku, z čeho ono vlastně má peníze, z toho SMIčkovýho klienta, tak ten koláč vypadá tak, že 40% to ziskuje z úroku, 40% je z FXu, ze směn a 20% je z poplatku. A my vlastně jediný, co z toho máme, tak máme ty jakoby úroky, že jo? Nebo ty úvěry. Tak. Takže to nám přijde málo a my si myslíme, že tu propozici, kterou jsme vytvořili, tak ta by bylo dobrý, kdyby se jako využila celá, jo? Kdyby tam prostě byly všechny ty komplementární produkty a aby ten Roger byl víc takový jako jeden vesmír pro to SMIčko, aby nemusel chodit nikam jinam. Takže je to v podstatě nevyhnutelné. Myslíme si, že to jednou jako přijde, no. Nespěcháme, nejsme v žádném presu. Ale to znamená, že zatím ještě vás to baví, nejste jako v situaci, kdy už byste přemýšlel, že byste chtěl dělat nějaký další projekt, co změní něco na našem trhu, jak jsme se bavili na začátku, že rád tvoříte projekty nové. Jo, mě to baví a budu to ještě nějakou dobu dělat určitě. Ale jakoby, samozřejmě máme jako další nápad, vidím nějaký mezery, který by se tady dali vyplnit, takže jako čas mi ukáže. Tohle si myslím, že máme jako dobře nakročeno k tomu, aby Roger byl velmi úspěšný projekt a aby to prostě na tom trhu vydrželo a udělalo skutečný rozdíl. Vy jste v předchozích letech byl zaměstnaný ve velkých firmách. Dneska jste zaměstnaný ve své vlastní firmě. A ovlivnilo to, kolik třeba času věnujete té firmě jako takový? Pracujete třeba ještě víc nebo míň? Jak se vám daří? A teď ještě, když jste zmiňoval, že třeba už máte rodinu, už vám není 24, že byste jako bez problémů mohl pracovat od rána do večera každý den. Jak to dneska máte? No určitě těch hodin jsem tam míň. Jo, a hlavně kvůli té rodině. Ale jakmile prostě odjedou třeba za dědečkama, za babičkama do Anglie, tak jsem tam zase jako pořád. A myslím si, že je to dobře, že tu rodinu mám, protože si myslím, že by to nebylo udržitelné. Já ty věci nikdy nedělám na půl, takže prostě pracuju fakt hodně a třeba se jako často přistihnu takhle v neděli, že už jako mám pocit, že už jsem dlouho nebyl v práci. Já už si říkám, že jsem jako, že už mi z toho začíná trochu jako, že to není zdravý. Ale těšíte se na pondělí? Jo, těším se. To se mi fakt v Londýně jako se mi to nestávalo. Zase pamatuju, že jsem měl jako dlouhý sprchy a úplně jsem si říkal, že se jako netěším do toho kanclu někdy. Ale tady se mi to neděje. No. Tady dlouhý sprchy nemývám v pondělí a spíš se jako fakt těším, že se jako uděláme kus dobrý práce, nabereme nějaký klienty a uděláme spoustu transakcí. Zkuste nám teda popsat, jak vypadá váš běžný pracovní den. Protože jste takový průkopník v tom fintechu, zvlášť v té vaší specializaci, tak zkuste nám popsat, jak to vypadá. Tak jo, tak třeba takový typický pondělí. Jo. Už víme, že se těšíte, takže vstáváte s úsměvem. No, vstávám tak, že mě většinou zbudí dcera, ona tak jakoby tak 6.20, 6.30 mě probudí. Ano, ty děti nás probudí. Jo, tak to je samozřejmě fajn.
Takže já nevím, tím, že jim musím udělat snídaně, tak vlastně se mi zlepšila životospráva, takže u toho taky něco s ním. A... Musíte jí udělat snídaní? No, musím, no. Žena spí ještě? Žena má na starosti teďka tu druhou, že jo, takže, takže tohle by zbylo. A, tak, takže já mám tu dvouletou. A ona teďka začala chodit vlastně už do jesliček, takže teďka v pondělí, tak někde okolo 8 jako vyrážíme spolu, takže ji zavezu do jeslí. Ona tam naštěstí chodí ráno, takže žádný plačtivý scény tam neprobíhají. No, tak nevím, tak někdy před 9 dorazím do kanclu. A většinou v pondělí máme nějaký meetingy, tak tam to mám rozdělený podle oddělení, tak se snažím jakoby vlastně s marketingem strávit nějaký čas nad tím, jako co nás teďka čeká, kam půjdu, co je potřeba připravit, kde máme nějaký press release a co pojedeme na kampaň a kde to vázne, kde je potřeba přitlačit. Pak máme risk, tam spíš jakoby hlídáme, jestli nám někde neposkočila expozice, jestli se nám někde zbytečně nezměnil rating, nepoškrtala nám pojišťovna nějaký limity, jo, jestli prostě někde není potřeba přitáhnout ten kohout, případně pokud máme něco dlouho po splatnosti, tak řešíme, co s tím, jo, jestli to budeme už kolektovat, nebo počkáme, jak na to reagují investoři, prostě takový jakoby věci, které k tomu biznesu patří. Pak máme sales meeting, tam je to vlastně rozdělený, máme teďka 5 salesáků a plus jednoho kluka na Infin, tak tam vlastně se díváme, máme rozdělený podle partnerů ty salesáky, tak každý si opečovává někoho, díváme se, co tam máme za díly, kolik se nám podařilo skonvertovat, my teď přibíráme zhruba tak jako 15 klientů za měsíc, což je docela dost, takže máme všechny ty registrace jako online a snažíme se, aby s tím bylo co nejméně práce. Ale zase ty salesáci za těma klientama jezdí, hlavně když jsou větší, tak je potřeba je vidět. Oni často to i vyžadují, takže to je fajn. Ti jsou vlastně v pondělí v kanceláři, zbytek týdne jsou hodně na cestách. Tak to se mi většinou, jakoby nějak snažím se to vměstnat do toho dopoledne. Pokud v pondělí mám s Tomášem Slovodníkem, chodíme na obědy, někdy vezmeme Dalibora Damborského s náma, aby jsme se jako povyprávili, co teda jako budeme dělat a bavíme se spíš jako o takových, nebo snažíme se bavit jako o strategických věcech, jo, co teďka tamhle ta banka a jestli je lepší jako vytlačit tenhle ten projekt, anebo naopak tady tuhle tu věc a jak jsme na tom s kapacitama v IT a takovýhle věci. No a odpoledne řešíme většinou tam máme integrační meeting partnerský. To jsme ještě v pondělí pořád? Jo, jo. Neuvěřitelný. Takže řešíme, jakoby, co partneři, jak se nám tam vyvíjejí ty projekty, jako API a tak ty věci. A ještě občas tam mám jako nějaký jako compliance/legal, prostě update, že se snažím, aby ty smlouvy se nějak posouvaly, co tam máme na stole. Jo, když třeba změníme VOPky nebo tak, tak aby se to trochu pošťouchlo. V kolik končíte? No, já mám takový, jako od manželky mám takový deadline, že bych měl jako v 6:30 koupat děti, tak to se snažím. Jako tak nějak, a daří se to? Jo, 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 to se daří. A baví vás to? To koupání? Aha. Jo, jo, to je v pohodě. To je docela srandovní. A pak ještě pracujete doma, nebo už se snažíte, jako, jak přijdete domů, tak práci vypustit? No, já se spíš snažím pracovat a často to vypustím. Takže to je dobře vlastně. Nakonec. Jo, jo. Jakoby když se cítím, že už toho jsem toho měl hodně, tak to prostě neotevřu. Ale zase na druhou stranu, když mi jako něco napadne, nebo prostě vím, že mě někde tlačí bota, že si potřebuji nachystat nějakou prezentaci, tak do toho jdu. No a potom ten zbytek týdne, tam se snažím jakoby jezdit po těch partnerech. Mám takový jako jeden ještě další kancelářský den. Často míváme, jednou do měsíce míváme jako nějaký heads-off meetingy, kde vlastně máme jenom ty šéfy toho oddělení. Jak jste zahlcen operativou? No, to je trochu trouble, že já tam jako musím mít na tabuli napsané ty věci, které jsou důležité pro mě, to KPI, abych ho neřešil to, že někdo odřel auto a že teďka nám tam teda přijdou namontovat ty rozbitý dveře, jo, protože to jako k tomu svádí ta role toho CZO, že jako řešíte tu podložku, o kterou si lidi odtírají nohy, když vstoupí do té firmy, až tu integraci s tou velkou bankou. Jo. A to je špatně samozřejmě, takže já se snažím jako být zdvořilý a odmítat tyhle ty důležitý tásky, ty podložky. A umíte delegovat?
Myslím si, že jsem se v tom velmi zlepšil. Teď, nevím, teď, jestli poslouchají zaměstnanci, jestli mi to potvrdí. Mám tady zpětnou vazbu. Jo, myslím si, že jsem se v tom zlepšil. No. Protože už jako dneska těch transakcí je tolik, že na to jako nedohlídnu. Jo, takže těm lidem věřím. A jsem hrozně hrdý na ten tým, který to dělá. Myslím si, že jim patří obrovský dík a udělají velký kus práce. Ty lidi od nás neodcházejí. Nebo když odcházejí, tak odcházejí do poměrně seniorních pozic, do bank. Že jo? Teďka třeba náš šef risku loni odcházel a myslím, že B-1 ve Sberbance je head of compliance reporting, takže to je jako pro kluka, který mu je 28, prostě super pozice. Mm-hmm. Vy jste i hodně sportovně založený, tak kdy se vám tam daří třeba vkládat ten sport? Sportujete přes týden nebo to si to necháváte všechno na víkend? No, teďka, jak ta dcera začala chodit do těch jeslí, tak ona pořád se nosí nějaký bacily, tak já mám jako takovou rýmu pořád. To jste možná slyšeli, že mluvím trochu nosem. Ale když zrovna nemám rýmu, tak se snažím přes zimu chodit běhat a jakoby, když jakoby je okoupu a oni usnou, tak jdu běhat. A nebo se snažím projet na kole, když je dlouho světlo, no a když se mi to nedaří, tak to nechám na víkend. A jezdím na kole rád, já jsem na kole vlastně i závodil, vlastně to je dobrá průprava k tomu lyžování, takže to mě baví. Hrál jsem squash hodně, ale to jsem musel přestat hrát, protože mě to hrozně bavilo a jsem chtěl hrát hrozně dobře, ale abyste to hráli jako na dobrý úrovni, tak musíte chodit jako do posilovny a připravovat to tělo na ty zápasy a to já jsem nedělal a pak jsem měl zranění. A vlastně jsem se rozhodl, že i když mě to jako hodně baví, tak to nesmím dělat, nebo bych se zničil. Mm-hmm. Býváte ve stresu? Občas je vaše práce stresující? Jo, hlavně ze začátku, jako ten pocit té odpovědnosti, a nejenom jako za výplaty těch lidí, ale i za ty investory, aby se jim nic nestalo, a aby to fungovalo, ten byl prostě strašně vyčerpávající. A tak nějak jsem se na to jako zvykl časem, takže už mě to jako tolik netrápí, ale pamatuju si, jako, že jsem měl fakt jako strašný stres z toho, jak to dopadne a bylo to jako pro mě docela obtížný, ale tak nějak jsem se s tím srovnal, naučil žít a teďka už mě to tolik nestresuje, to, co dělám. Myslím si, že jsem se na to docela dobře zvykl. Mm-hmm. A i řeším problémy s větším odstupem trošku, tak asi jsem aj jako trošku zestárl. Tak možná to možná není čas mít stres. Jo. Adame, já mám na vás poslední dvě otázky. První, co mě zajímá, je, kam investujete svoje vlastní peníze. Vy jste říkal, že jste tradoval dřív nějaké měny. Měl jste nějaké akcie a tak dále. Sám děláte ve finančním sektoru, možná po večerech vyhráváte aukce na nějakém anonymním účtu u vás. Ale zajímá mě, investujete někam peníze jinam než do své vlastní firmy? Ne. Jakoby tady, když děláte, nebo já nevím, každý to má možná nastavený jinak, ale prostě když děláte takovouhle věc, jako finančně technologický startup, tak je to jako hodně all-in. Jo, tam prostě není moc prostoru na nějaký jako distribuci rizik a tak, jak by to mělo být správně, protože ta konkurence na tom trhu je velká. Jo. Takže když to nebudete dělat naplno, tak vás předběhne někdo. Takže z toho vyplývá i to, že já jakoby hodně toho kapitálu svého jsem nainvestoval do té firmy, pak mám nějakou jako nemovitost, ale to nejde považovat za investici. Kam investuju, tak je do konkurenčních platform, abych viděl, jak fungují. Mm-hmm. Takže já vlastně teď jsem se přistihl, že už vlastně ani nevím, kde všude mám účty a jestli mi tam jakoby nemám vlastně nějaký defaulty, protože mě vždycky jako natchne nějaká platforma, tak tam pošlu nějaký peníze, jakoby trošičku, ale abych si ji vyzkoušel. A pak nemáte čas to sledovat. A pak to jako nesleduju, tak tam jako přijdu a naštěstí se to občas skolektuje, tak to tam pošlu třeba znovu. Takže jakoby investuju, protože chci vidět, co se děje okolo. Do akcí a do FXu neinvestuju, protože to časově je náročný a já jsem takovej, že si myslím, že by lidi neměli investovat do toho, čemu nerozumí a pokud se tomu nemůžu věnovat, tak tomu nerozumím. Prostě já to nemám čas sledovat, takže bych to nedělal uvážlivě. Mám samozřejmě nějaké jako malé sázky na nějaké jako
vodíkový třeba firmy v Americe, jo, ale to je vyloženě jenom, abych jako sledoval, jak se ten trh třeba vyvíjí, jo, aby mě to nutilo. Pak jsem si koupil nějaký distress, který jsem si říkal, že by se měl jako nějak otočit. Tak jste spíš taky spekulant než investor. Jo, jenom tak, jako abych si držel pozornost, ale nemám dost času. A docela mě to i frustruje, že si připadám občas, že jsem hodně jako zavřený v tom rodžeřím světě, tam se na mě chrlí a pořád nějaký regulace a změny a tohle novýho, ale jako úplně se cítím, že bych jako jednou si chtěl udělat prostě dobrý MBA, třeba jako mít čas rok být na INSEADu a udělat si jako dobrý MBA, to by se mi fakt líbilo. Tak tam cítím trochu deficit, ale to je prostě daný tou práci, co dělám, tak to je. A investujete někam třeba holkám? Ne. Neinvestuju holkám. Já si myslím, že Roger bude jednou úspěšný projekt. To znamená, že váš plán na důchod a zajištění své rodiny je v podstatě prodej Rogera? No, částečný exit určitě. Fajn. Mám na vás poslední otázku. Musíte ještě pracovat? Jo, ještě musím. A já ani, jo, musím. A nejenom kvůli penězům. Ale protože chcete. Jo. Mě to baví. Takže i kdybyste finančně nemusel, tak byste na nějakých projektech pravděpodobně dělal. Nejste ten typ, že byste se někde válel na pláži, hrál golf. Já bych jako strašně rád to třeba vydržel aspoň 3 týdny se válet na té pláži. Jo, já kajtu, takže mě to samozřejmě jako baví tam být u toho moře, ale vím, že vždycky po 5 dnech už začínám mít pocit, že bych jako měl zase něco dělat. A myslím si, že práce šlechtí. Určitě budu pracovat. Fajn. Adame, já vám budu držet moc palce se všemi projekty, do kterých se pustíte, aktuálně hlavně s tím Rogerem. Já budu moc rád, když se třeba za 5-10 let potkáme znovu u mikrofonu, aby jsme si to zrekapitulovali. Třeba už nebudete muset finančně pracovat a povykládáte nám ten svůj příběh, jak jste to dosáhla. Díky moc a ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky.